Jsme online. Takže dámy a pánové, ahoj, já vás zdravím, jsem Ari a vítám vás u dalšího sezení s názvem Mlčeti zlato, mluvíti stříbro. To obráceně, že? To nevadí. Každopádně tohle je naše druhé sezení. V současný moment se nacházíme ve sklepení pod bývalým klášterem v Richtářově domě. Aby jsme to trošku přiblížili, tak vlastně v těch místech někde ve spod přibližně. Tak kluci se dostali až na místo, kde našli tělo ležícího Orgloje Chorchloje, který tady samozřejmě nakreslený zatím není. Já ho mám ve svých poznámkách, mám tady jen ten vykřičník, abych věděl, že je tady něco důležitýho. Takže kluci tuhle mapu teprve budou postupně prozkoumávat. My se zatím podíváme, já se ještě otevřu pravidla, abych potřeboval, ale asi potřebovat, no asi ne. Jenom ten výpis, který tady máte vy, však si vezmu od vás. Tak jo, já na tom hodím nějakou příjemnou hudbu a... Jej, ty nepříjemnou hudbu, kolébavku. Nějakou nepříjemnou hudbu. Tak a samozřejmě zapomněl jsem říct, společně se mnou je tady Dosty, Kuši, Honzík a Paul. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. Řek prvního. Kluci hrajou Jonase, Rasku, Gorga a Raigara. Ve zkratce to znamená dva bratři, jeden trpaslík a jeden... drzej barbar, který dneska zemře. Tak. Yeah. Takže tak, aby jsme nějakým způsobem mohli začít. Tak. Takže tady jsme zase na té mapě, jak jsem říkal. Jsme v tom kláštere, který je tady na té mapě. To jste viděli posledně, pokud jste neviděli, zapojte se pět na první díl našeho tažení. Tohoto druhého scénáře. Takže kluci, já vám předávám slovo, jste tam, kde jste. Nic se nezměnilo, chodby jsou stále pořád lemovaný těma vrobkama, který se tam nacházejí, který vlastně nějakým způsobem vtlačil ten Orgloj Chorchloj, když tady ty tunely vytvářel, na to jste už posledně přišli. A vaším úkolem je samozřejmě v současný moment nalézt zlatou minci, ke který jste se už dostali. A neumřít. Nešťastnou náhodou pro mě, šťastnou náhodou pro vás, jste se první dostali. A to bylo cílený. Zbavit se zla, který se má ve sklepení nacházet, takže je to na vás. My jsme tady přidali takový pravidlo, ještě než začneme, jenom jsem to chtěl říct, protože v Dačinu 5 dvojkách není možná mapa ani nic podobného. Trošku jsme to upravili, já jsem dal teda pohyb, klasický pohyb, což znamená chůze, je maximálně 6 polí pro každýho. Běh je 12 polí pro každýho a plížení je 3 pole. Samozřejmě, že to kluci musí ohlašovat předtím, než začnou táhnout, ale předpokládáme, že v tenhle moment, že ohrožení 2 pro všechny, nastavte si kluci, je tohle celkem automatický pohyb. Bude to hrát hlavně roli spíš v tom boji samotným, než to. No, každopádně můžete začít kluci. Uděláme to ještě trošičku jinak. Posledně jsme totiž se překřikovali. Takže vy jste jdete v tom složení, ve kterém půjdete. A já myslím, že... A nebo ne, vy se vždycky dohodnete nějak. Nechme to tak. Ahoj Vítěho, ahoj všichni na streamu. Hlavně hádám, že mimo boj asi můžeme se pohybovat normálně, ne? Nebo... Jasně, určitě, jo. Tak hádám, že asi první tak je, že se vrátíme někam na křižovatku, ne zpátky. No, určitě půjdeme dál. Dobrá, můžete se pohybovat. Když tak vás poprosím, abyste se pohybovali trošku pomalejš. Jako samozřejmě, když už máte to pole rozhlídnutý nebo už to znáte, tak je to v pohodě, ale... Když budete postupovat pomalinku, tak abyste mě to netrochu... Jo, zkátali. Jasně, abychom tam viděli, co máme. Dobrá, v tom případě můžete pokračovat. Tak máme Raigara, máme prvního. A Raigar nevím, proč nevidí, moment. Já jsem slepej. Musím otevřít oči. Brz, zajímavý. Já jsem slepej. Už. Čítá se, že musíš rozhlídnout občas toho postavu. Slepej prostě vrazí do stěny. Tak, já teď poprosím, aby si házel na výzvu. Nebo takhle, jinak. My jsme tady zase samozřejmě trošku postoupili v těch pravidlech, takže nám přibyly pár změn, které možná narazíte časem, až je uslyšíte, když vás na ně upozorníme, jak se k ním dostaneme. Teď si můžeš házet na výzvu. Já ti k tomu přinutit nemůžu, ale ani ti nemůžu říct, co to je. Pokud chceš, můžeš, pokud nemusíš, nechceš. Je to výzva na tělo. To nechápu, proč...
To jsem nepochopil teďka, proč mám házet, ale nemusím házet. Je to vlastně něco jako tvoje vnímání vesměs. Víš, že se něco můžeš všimnout. Aha, ok. Když to nehodíš, jako, tak se nic nestane, když to hodíš, tak se něco stane. Pět. Chci se vyčerpat? Kdo to necháš? Na tělo ani hovno, teď mám tu jizvu ještě. Dobře. V tom případě můžu pokračovat. Musím to hodit pak do souboje. Ne, protože takhle to jednoduchý nemůže být, to byste si každý mohli přehazovat, že jo? To bohužel nejde. Jeden. On je první, takže on vlastně vepředu, tak... To vlastně založený na něm. Když vstupujete na křižovatku, vidíte, že se přes závaly kamení na vás napojuje malinkatý úzký tunel. Má v sobě úzký otvor, to by se tam tudy protáhl menší tvor, ale ne větší člověk, ne větší než je člověk. Takže ten červ asi ne, že jo, ten tam nepreleze. To určitě ne. To se tak všichni otočíme na toho Gorga. Máme pro tebe práci. Já jsem sice malý, ale jsem tlustej. Já ti pomůžu botou. A to bude. Někdo neříká, že nemůžeme odstranit závol. To bude zase jako v tom císařově pekaři, jak se protahoval tím obrazem úzkým. Ta možnost tady samozřejmě je taky. Pardon. Odstranit ten závol. Můžu nám pět mikrák. To zatím to můžeme nechat. Můžeme jít dál teda. Pokračujete dál tunelem, který se větví a vidíte, že kameny, které se tady nacházejí, mezi sebou mají i různé kousky rudy. Nacházíte tak železo, trochu mědi, dokonce i malinkatý valounek zlata. Beru. Já myslím, ne, že ty asi jedno. Nemáš dobrou úplně, že bys ty věděl, že to je zlato, ale asi já jo, si dokážeš to bych to vypustit. Já myslím, že tě to nezajímá, ty plíšky. Však jo, tak já si dělal prdel, vědu. Hele, já jako mastičář tam mám nějaký ty znalosti, blablabla. Bla, bla. Jo no, Ondřík by to mohl využít. Ondřík si může sbírat většinou výjimky po cestě. Jako bylinkářský, znalost kovu, kamenu, tělesných šťáv a částí těl. Tělesní šťávy? To to fakt je, jo, ukaž. Půjde za tím barbarem a že hele, nějaká čáva. My jsme hlavně to, jak jsme jedno poličko za tím barbarem, tak kdyby smrděl, víš co. Kde to máš to, ty tělesní šťávy? Lektvary a jedy a lučba. Bylinkářství, znalosti. Ty vole, fakt že jo. Tělesní šťávy, ty vole. Ach jo. No, já mám i tu, že jo, jak se mu říká. Lazet myslí tak trhání zubů, stříhání a holení. Stříhání nechtů. No taky. Tak já si budeš na to hodím, jestli se mě podaří něco získat, tak tedy. Budeš nám dělat manikuru a pedikuru. Říkal, že tam jsou valounky, čili to znamená, že už to je třeba na zemi, anebo takhle ve stěně, jenom jo, na bylo. Jo, je to vytěžený otřesem a vesměs, prostě se to vyklepalo, protože se to stálo v cestě takže, toho červa. Takže já si vezmu nějaký kluči. On si teď bude házet, nebo on říkal, že se chce házet. Kdyby si teď házel na to hledání, tak si může použít ten manévr rozsáhle třeba, aby prohledal větší část. Zaplatí za to jeden bod toho, z čeho využívá. Teď by to bylo vesměs tuše. A tuše. Může použít manévr na tu zkoušku. Ale zatím nevím, na co chce házet. Jako. My řekli, že si chce házet, ale nevím na co. Ne, tam je právě lučba, že jo? Jakoby, že bych to našel, ale ty jsi mě řekl, že už to tam je jakoby vytěžený. Vy to prostě na zemi vidíte, jo? Ty valonky jsou vidět. Jo? Samozřejmě, takže sbírám. Je to těžký, ne, je to, ale těžký, budeš to sebou tahat, ty šutry a tohle z toho. Jak to samozřejmě můžeš, jako co? Cože? Jak to je velký, ty valonky? Ty jo, přibližně jsou velký... No dejme tomu, že to začíná na velikosti lidský ruky a končí to u velikosti třeba hlavy, že jo? Tak já beru jen z těch menších měděnej třeba. Dobře, může být. Malej měděnej, no. Já si to napíšu jenom. Se otáčím na Gorga a vidím, jak mu tam sbírá ty kamínky. Povzdechnu si. Kamínky. No, že ho, on si přišel hrát s kamení. O velikosti ruky, to by bylo těžký jak svině. Bylo no. Je to těžký jako, jakmile to prostě vezme, tak já mu zvýším naložení, že jo? Bude naložený. Už bude mít střední naložení. Pořádně mu nalož. Nalož mu. Naložte mě, jo. Nalož ho. A můžeme jít tu.
OK. Dobrá tedy. Pokračujete dále těma tunelama. Všimnete si, že na zemi jsou různé stopy. Nejste s to úplně rozeznat, co přesně to je, ale vidíte, že se táhnou někam dál do té chodby. Tak jelikož jdu první, ukážu na ně a řeknu, Jonasi, co to je? Nějaký stopy, ale nevím jaký. Tak já půjdu kousek předně, aby se na to podíval, ještě nám nepošlapaný. No a zkusím se teda rozeznat, o který stopy jde. Já mu posvítím loučí, aby na to viděl hezky. A budu dělat, že mu hrozně rozumím, když tam bude něco vysvětlovat zas. Tak, já se ještě na něco podívám. Jo, dobrý. Tak, vzhledem k tomu, že se pokouším to rozeznat, tak se musím vyčerpat na tu duši, že jo? Když mám jizvu. Pokud máš na tom duši, pokud máš jizvu na duši, tak a využíváš duši, tak musíš, no. Musím. Se mi úplně nechce, se přiznám, protože mám poslední dva body. Můžeš to přeskočit, samozřejmě, neříkám, že to... Aha, dosti se odpojil ze hry. Ne, jsem tady. Jsi se ukázal, že jsi odpojil. Ale... Jo, já na to koukám taky, já nevidím tě. Jste mě zmizeli na chvilku, ale já to vidím furt. No, tak OK, a teď už mě to vypadlo. Já si myslím, že vzhledem k možnému výsledku to asi nemá moc smysl. Dobře. To já zakroutím hlavou, že jsem nějaký jako vyčerpaný a překoukaný, že se v těch výzvách vůbec nevyznám, takže je teda výzva, že se v těch stopách vůbec nevyznám. Má vykoukaný oči. Že je to jeden velký myšmaš. No, řekněme, že třeba například špatný světlo mu nedává dost dobrý. Vlastně pojdeš o tou loučej. Spálil jsem mu oči. Dobrá, každopádně víte, že ty stopy se různě smíchávají a tvoří na zemi překvapivě o velkou kružnici. A ta se potom záhy zase opět ztrácí. Kdo tam běhal zmateně do kulečka? No, to je jedna verze. Takže jako ty jdou do kruhu ty stopy a potom to zmizlo, jo? No, dá se to tak říct. No a není něco třeba vidět na stropě nad tím? Ne, zdá se, že je to všechno pořád stejný. Dost to zase vykoplo. Já nevím, mně se neukazuje ta barva, teď jsem se odpojil sám. Aha. Teď jsem se sám odpojil a zase se připojuju. No ta barva u stolečku, ta bílá, se mě neukazovala. A je to takový problém. Jasně, jo, jenom, posadit, já ne. Ne. Jo, už. Jsi mohl říct, co bych ti tam posadil? Ne, mně se nezobrazovala žádná barva, víš? Mně se nezobrazovaly vůbec barvy. Ani jména, jakoby. Tak je, můžeš být barvoslepej. No, já jsem barvotupej. Já vidím špatně barvy. Barvotupej? Prej, jo? No, nevíš, jaká barva slouží k čemu, jo? Takže si na pohřebu ne, budeš bílou. Nepoznám jemnější rozdíly mezi barvama. Jo, tak. Třeba růžovou a lososovou, nebo já nevím, co to je za kokotiny. Ježišmarja, tak to nepozná žádný chlap, co se nedělí lovu, jako. To bylo překvapivé, kdyby si to viděl. Tak, moment, kdy dorazíte na tohleto místo, všimnete si, že tady, v tomhletom bodu, leží další žoldák. Tenhle ten ale vypadá trochu jinak. Všimnete si, že jeho tělo je rozervaný od krku až k rozkroku. A obsah jeho vnitřnosti je prostě v podstatě vyjedený. Nemá v sobě vůbec nic. Jediné, co na něm ještě tak jakž tak zůstalo, je pytlový kalhoty při obice a v ruce svírá široký meč. Jinak na sobě už nemá vůbec nic. Předpokládám, že to vidím jako první. Pokud si přeze mě ještě nevidějí, tak si předřepnu, posvítím si loučí, abych si jakoby rozhlídl tady, takhle, jestli něco nevidím takhle v té tmě, něco se lesknout nebo tak, kdyby mě něco pozorovalo. Ne, zdá se, že je to všechno prázdný. Ticho, který panuje v celém komplexu, je až děsivě tichý. Tak mávnu na kluky, aby šli jakoby ke mně a posvítím na tu mrtvolu. A čekám, asi na Jonase, který se vyzná v těchto věcech. Kluci se vyvrazej, brácho. To bylo hezký. Ne, to byl Gorgo s tím. Já jsem pustý. Tak. Gorgo mi leze na záda, vole. Já koukám mezi nohama. Přes rameno. Skáčeš. Všechno prokletý. Všechno prokletý.
Když si ho tak prohlížím, vypadá jako, že by byl rozsápaný, jo? Já nevím, já řekl jsem, jak jsem to popsal. No, říkal, že byl jako rozkuchaný a on měl na sobě, má na sobě zbroj, nebo něco, co vypadá jako zbroj? Zbroj na sobě měl, no, to už jsou jenom ale cáry. Jakože nějakou kroužkovou nebo koženou? Měl sobě kroužkovou zbroj, mají ty většina z těch žoldáků tady. Ty vole, takže ho rozdrbalo něco, co roztrhá kroužkovou zbroj. Kuši, teda Jonase, ty se vyznáš ve zvířatech? Víš o nějakém zvířeti, co žije v tunelech a roztrhá to člověka? I ve zbroji? Jo, já to vím, ten červ. Ty buď ticho. Já myslím, že to zabilo spíš toho červa. Já no si právě. Myslím, že to vůbec není žádný zvíře. Žádný zvíře by přece nenechalo takovýhle maso a vyjedlo jenom vnitřnosti. Jo no. Tohle to bude podle mě nějaký ghoul. Démon. Použijem trpaslíka jako návnadu? No, já nemám moc dobrý vnitřnosti. Trošku mě děsí ten tunel, co jsme nechali za sebou tamhle. Tady by to vylezlo z něj, měli bychom si asi hlídat záda trošku. Zkusím se podívat na stopy krve, jestli tam jsou z nějaký z něj a kam vedou. Ne, stopy krve tady nejsou vůbec. Jakoby ano jsou, ale i to vesměs spíš jako všechno politý pod ním. Jo, že jakoby ta krev se nachází pod ním, ale od něj samotného. Můžu si prohlídnout ten meč, jak moc je kvalitní? Protože já mám rozeznání zbroje, jakoby kvalitu a takovýhle věci. Mám znalost výzbroje, můžu odhalit kvalitu a cenu. Mám si házet asi, viď? No pokud chci zjistit, tak určitě. 10 plus 4, 14. Dobře. Je to kroužková zbroj, to jsem ti už řekl. Je teda roztrhaná obrovskou silou. Ale co se týče kvality a materiálu, jedná se úplně o obyčejnou kroužkovou zbroj. Ne, já myslel ten meč. Je ten meč, říkal, že meč to je široký. To je obyčejný široký meč ze železa. Žádná kvalita, nic. To není. Lepší by si sehnal to obyčejný okováře někde ve velkém městě. Jaký je tady vzduch tady dole? Je tady pořád studené. Pořád je tady velký chlad. Ten meč a řeknu, kluci, nebo chlapi, kdyby někdo z vás chtěl nějaký meč nouzový aspoň, tak tady ten by mohl stačit na chvilku, ale pak si můžeme určitě pořídit mnohem lepší. Není to nic moc, ale je to lepší než nic. Tak já jenom zavrtím hlavou, že jako ukážu mu, že už mám jeden. Mám taky. Já mám sekiru. OK. Tady mohl bych si když tak vodit na svoji učenost, že jistě znám nějaký pověsti, nebo povíjají o tomhle místě. O místě samotným ne, je to pro tebe nový, ale třeba by si vzpomněl na toho tvora. No, trošku jsem. Máš to tam, že jo, ty máš... Jo, já tady mám To zaříkávače, myslím, ne, nebo? No. Ale mohl by to být vždycky jako jenom tvoje z nějakých pověstí nebo historie, jo. No. Má tam znalost nemrtvých a oživených běsů a netvorů. Tak. Tak to je daleko lepší než abych to studoval já. Můžeš to zkusit, Rasko. Tak zkouším. Počkej, tady to asi nebude vidět. Tadyhle máš toho plochu, na tom voran, vedle na ty kůži. Plus levely za zaříkávače. 9, 10, 11. Takže ano. Tak jo. Jestliže nám popiš teda, jak to Raska provádí, ten průzkum toho těla. Co jedno se k tomu? Trošku si přejde prstama po brnění. Zamyslí a řekne výsledek. Tak, všimnej si, že drápy, které jsou vlastně vedeny skrze, teda zbraň, která byla použita, jsou drápy, to tě napadne hned. Určitě v tom byla daleko větší surová síla, než ostrost těch drápů samotných, protože si všimneš velkýho, nebo takhle, všimnej si velký
a potrhaný rány, která vlastně potrhala většinu té kůže. Takže se jednalo o jeden čistý brutální řez obrovskou silou. Vybaví se ti celkem tři tvorové, kteří by do tohohle byli schopní. Určitě první je lesní běs, což je taková, jak ti to popsal, vypadá to jako napůl člověk, je to jako vlkodlak vesměs, jo? Taky daleko větší tvor, ale nemůže se měnit, nemění se, není to lykantrop. To je první věc. Druhá věc, která tě napadne, je ten ghoul, který ho zmínil Jonas. To by to byl taky schopnej, ale nesedí ti ty podmínky, že by se ten tvor tady nacházel. A poslední, co ti přišlo na mysl, jsou polodraci. To jsou malí tvorové, jsou to tvorové podobný drakům, ale mají křídla a dorůstají přibližně asi čtvrtiny jejich výšky. Jsou takový spíš jak salamandři, to vypadá hodně. Jo. No přátelé, vypadá to, že tady máme nějaké cizokrajné zvíře. Myslíš, že něco z toho by bylo schopný zabít toho červa? Ptám se samozřejmě Rasky, že jo? Když na to přišel, co tam má být. No, možná by si mohla vzpomenout, teď se něco z toho používá kyselinu, to má pravdu. Z těch tvých tvorů, na který jsi si vzpomněl, tak ne. Ale neznamená to nutně, že by to nemusel jeden z nich být, nebo jako spíš to, že třeba máš mezery v tom, že to tvora neznáš. Tak když jsem slyšel, co by jmenoval, zkusím si zavzpomínat, jestli něco z toho poznám. A pokud jo, tak jakoby vzpomenout si nějaký způsob, jak by se tomu dalo účinně bojovat. Je to proti tobě, je to nemožný pro tebe, protože na severu nic takového nemáte vůbec, tady ty tvory. Okay. A když jsem si vzpomněl na jejich velikost, tak teoreticky můžu si to porovnat s tím vchodem na severu, do kterého jsme ještě nešli. Který vchod na severu myslíš? Ona si myslí zase tam zával, ne? Tady ten průchod, no. Jo, on to má zase v obráceně. Tam by se vešel jedině ten ghoul do toho tvoru. Jo. Tam je relativně bezpečno. Teoreticky. Nikdo neříká, že ten ghoul tady žije, může mohl se sem přijít tam nažrat. Jo, je to možný, no, že sem jenom dochází na večeři. Když se zeptám, ghoul je vyvolaný nebo nějak přírodně existují? Rasky se ptám samozřejmě, jasný, že to nejedině, je to to zná. Oboje možnosti jsou, dá se říct, možný. Je vyvolaný a zároveň může existovat i jako, že sám sebe se vytvoří za určitých podmínek. No. Možná se na velkých bitevních polích tam dojídá mršiny vždycky nebo něco. Jasně, no. No, já bych asi pokračoval. Myslím, že tady jsme skončili. Chtěl bych ohledat to tělo, jestli u sebe něco má, jakoby v těch zbytkách toho oblečení nebo zbroje, jestli má u sebe něco schovaný. Nebo pod ním, nebo kolem něj. Nějaký měšet, nebo nějaký zajímavý věci. Jenu. O, 10. Super. Začneš teda prohledat, no dobře, nám to popis samozřejmě, jako vždycky. To je to taky pro mě furt. No tak se střehnu k tomu tělu, vykuchanému. Tak odhodím ty vnitřnosti, že jo, schrabu to, aby mě to tam nepřekáželo. Tam jsou jenom kosti, ne? Tam jsou jenom kosti, tam je otevřený hrudní koš, no. Okay. Tak se v tom tak nějak jako pohrabu a hledám jakoby... Tak se odvrátím, jak mi to přijde. Počkej, v čem přesně se prohrabeš? Prohrabu se jakoby v těch zbytcích oblečení, to co jakoby na něm zbylo. Mm-hmm. Hádám, že nějaký ty kusy hadrů a ty zbroje. Tak ty záhyby, nějaký jako kapsy, jestli na něm jsou. Popřípadě nějaká torna, jestli má u sebe a... Jakoby blízko toho těla. Najdeš u něj jenom 6 haléřů. Okej. Bohač. Tak. Nebojíš se, že něco chytneš? A malej tesák v botě. Podám ho Raskovi. Jestli to je jakoby něco z těch potvor, nebo jestli to je jenom něco pro... Zbraně. Tesák jako zbraně myšlený. Jako takhle. To je větší díka. Tak se kouknu, jak je jako kvalitní. Jestli to má cenu tahat, nebo jestli to je nějaký zas aušus.
Čepel je železo, to nemusíš házet. Čepel je železo a rukojeť je z jeleního rohu. Je hezký ten nůž docela. O, tak já si ho vezmu. Teď jste se odpojili kuši s dostem. Vidím, že by to nebylo. Jo, teď to vykoplo i Taukyho. Třeba nevím proč. Ty vole, dneska s tím je, ale legrace, ty jo. S tím tam byl to pep. Že pejpujem já jenom mi dva dneska. Pavlík zvládne sám to víc celý. Nevím, co s tím je, ty jo. Dneska nás to opravdu zvládí. Dámy a pánové, tady vidíte, jak funguje technologie. Čím lepší technologie, tím horší to je. Teď ty si odpojil i Pauli. Zajímavý. Tesák. Já tady jsem. Ne, to ti odpojí za Ten tesák je ze železa a jeleního rohu, říkal. Ano. Ano, ano. Vypadá to, že to je celý... Hele, spadl celý server. Dámy a pánové, to je bída. Dneska nám je to souzený. Dneska nám to není moje souzený si zahrát, opravdu, tyvo. To snad není pravda. No. Teď ty píšou točný tady dole v chatu dokonce, že to crashlo. Že to mají uložený. Ty bláho, my taky ne, pecka. Ale my se naštěstí můžeme jen posunout do těch míst, kde jsme byli, takže. Ach. Jej. Ale řez, to je 54 halířů. Jsem bohatý. Moc je neukládej, budeš je to vracet za tu mast. Tak. Takže ještě máme uloženo přesně tak, kde jsme skončili, za mě dobrý. Já ti vrátím ten tesák do břicha. Ne, co to je můj kompas? Jak s tím ještě vysírá. Myslíš ten můj kompas? Kompas, co máš stále u sebe. Ano. Ten kompas, do kterého jsme mohli dát omenci. To je kompas. Ty vole, ten kuší s tím rebusem svým, ty vole. Tak vyndávám ze svého bagnu ten kompas, jakoby rozdělám ho a koukám na tu střelku, co dělá. Chceš ho, otevřít ten kompas, jo? No. Dobře, no to nebylo nejmoudřejší. Kompas už má za sebou nějaký teleta, když ho otevřeš, tak se jeho vnitřnosti vysypou na zem. A my jsme ho měli otevřený už minule a ta střenka lítá doprava doleva. Jo, ty myslíš jako otevřít jenom to víčko? No, jenom to víčko, no. No, tak to musíš říct, pane, ale já myslím, že musíš otevřít zavět? Jako jeho vnitřnosti ze zadu. Ne. Proč by to dělal, kurva? A koukám na to střelku. Protože jako i kuši furt s tou jeho mincí, co bych vkládal do kompasu. Tak už jsem to předpokládal. Tak ta střelka se asi zase točí doprava doleva, že jo? V tenhle ten moment se ta střelka ukazuje na sever. Dobrý. Tři na severu. Takže teďka, když si to vezmu do ruky, tak to se stane. Pořád ukazuje na sever. Že jdeme na severu východ? TT? Sem, co ukazuje. Aha. Takže jdeme na sever? Třeba tam je to, co chceme zabít. Ale jdeme už 15 minut, jsme tady umrtvali. Tak jo, tak já jenom poberu ty věci a vydávám se pomalým krokem. Dobré. Pokračujete tady dalším tunelem, a než už se dostanete přibližně do těchto míst... Já jsem tam ještě nedošel. Já vím, až se dostanete do těch míst, já mám čas. Tak skončil tady u nás. Tak slyšíte z dálky takový příjemný zvuk. Nejste si úplně jistý, proč pro vás příjemný. A chvilku vám trvá, než to vlastně rozeznáte. Ale nakonec je vám to jasný. Z dálky slyšíte vodu. Já myslel, že to jsou kněžky z Ostrova Rozkoše. Slyším to zurčení a chce se mi čůrat. Tam vepředu je voda, kluci. To není voda, já jsem se jenom pochcel. Tak já si samozřejmě už radši připravím zase štít a palcát. No, protože ty ještě pořád nejseš. Už je. Já bych se docela prohlídl tu místnost. Jakou místnost? Vy tady teďko jste? No. Jo. Dobrá. Díváš se okolo sebe a vypadá naprosto stejně jako všechny ostatní, akorát je o něco širší. Je to v podstatě široká část tunelu. Mhm. Ok, chápu, každý pomalu. Ještě mě zajímá, když jdem, jak zní podlaha, jako... Když šlapem jako hlína. Jako hlína pořád, no. Tady je to jakoby kamení, který je nadrolený pod váma.
Jo. Jak zní podlaha? Tak víš co, jako pořád se koukáme do stropu, ale nepřemýšlíme nad tím, že by ten červ tady mohl mít mláděta třeba, že jo? Jo no. Já koukám před sebe teda. Může to být, to je pravda. Zavrtaný někde. A pak nám snědí do paslíka. To mě tam jde se přihlásit. Proč jste tak daleko za mnou, vole? Nevím. Držujeme si sociální distanc. My k němu nepatříme. Oni to ukazuje, že ti to nechce připojit, no. Když se přiblížíš dostatečně blízko a vidíš, že na konci tunelu se nachází malinkatý jezírko, do kterého sem tam občas kápne voda ze stropu. Ok, tak přijdu až k hladině. Je průzračně čistá. Vidíš, že skrze hladinu vidíš pod jeskyní otvor, který vede někam ven. Protože venku svítí samozřejmě světlo, vidíš, že je to jeskyně samotný, to vrhá světlo. Dá se v podstatě podplavat tím jezerem ven. Hele, voda. To je možná ta zíčka, co protéká kolem sluchanky, ne? Asi jo. Je to možný. Zhor? Nebo jak to místo, ze kterého tam kape ta voda. Je to jenom usazená vlhkost nahoře, na krápnicích vedoucí ze stropu. Já jdu hlídat za kluky. Na dno, jeden břehu. Dobře. Na tě se nacházejí špičatý kameny. A vypadá to, že samotná voda, tady tohleto jezírko vytvořila nedávno. Možná bude mi tady teda větší problém než nějakýho netuara. Zize mu to tady celý potopí. No, pravděpodobně to bude mít kousek od baráku, no. Já se na to podívám, na té mapě. No to je kus od baráku. Je dost možný, že to potom se napoje na řeku. Já bych si možná ještě hodil na přítomnost magie ve vodě. Devět. Dobře. Magie se v tom jezírku nenachází. Žádná. To jsem chtěl slyšet. Ještě nám to popiš. Jak jsi na to přišel? Ochutnal to a zjistil, že to je voda. Žil jsem ruku nad vodu a chvíli jsem nad tím meditoval a zjistil jsem, že se tady nenachází nic zvláštního. Dobrá. Roste něco v okolí toho jezírka? Ne, tady určitě ne vevnitř. Je to přímo malý svázek z té jeskyně do toho jezírka. Podíváme se ještě dozadu na ten závol a potom bychom se vrátili sem. Ještě tady máme nějaký dvě neprobádané místnosti, pokud vím. Jo, u toho závalu a potom... A potom vzadu úplně na první křižovatce. U toho slou tady. Tady. Tak jo. Tak jdeme, no. Třeba kompasu pořád ukazuje tímhle směrem. Jo, ano. Yikes. Tak, jak se blížíte zpátky chodbou a zaslechnete velice slabý, čemu bych to popsal? Dá se říct jako vzdech nebo dechnutí? Či snad velmi slabý výkřik? Tak pozvednu jakoby palcát, abych je zastavil. Otočím se a potichu se ptám, slyšeli jste to? Ne. Tak. Ne. Ok, vnulo. Potočím se směrem, od kterým to jako přišlo, když se to... Přichází to pravděpodobně odsuť. Tak se připravím, jakože si opravdu dám před sebe štít. Uhlbím pevně ten palcát, že jo? A takovým už v bojovém postoji se pomalu plížím s tím směrem. Já připravuju kůž, jdu taky za ně mnou. Dobře.
Já mám v ruce jako minule láhev oleje a tu sekeru. Samozřejmě se snažím zabrat jakoby co nejvíc místa v tom tunelu, aby kdyby tam něco vylítlo, tak aby to muselo jít do mě. Chápu. Dobré, jak pokračujete dále tím tunelem, znovu se to ozve. Pauli se nám neposouvá. Zůstal vzadu, bude kryt záda, nebo? Pauli s náma nemluví. Jo, bože, já jsem nepřeba uklidnit psa. Tak, jak postupujete dále, znovu se to ozve. Tak tentokrát to zní daleko silněji a hlasitěji. Určitě rozeznáváte něčí výkřik nebo vzdech, dá se říct. No, tak furt stejným způsobem postupuju. Je to ten roh. Já zavolám, kdo tam? Jakmile se tvůj hlas roznese jeskyním komplexem, chvilku očekáváte minuty nejhorší, které následujou. Avšak nic se takového nestane. Místo toho se ozve velice slabý hlas. Tady! Pomozte mi! Pomozte mi! Jde to z těch... Jde to jakože odsaď? Nejste si úplně jistý, odkud to jde. Ten komplex se zkresluje. Jsem v jedný z těch postranních chodeb. Prosím, rychle! Tak já jsem zkusil ten zával, no. Počkej, může to být past. Já právě čekám tady, ale teď jsem to chtěl říct, aby to nebyla past. Bábnička. Aby to... Hele, Rasko, nepamatuješ si, jestli nějaká z těch potvor nedělá tady to, že napodobuje lidský hlasy? No, pamatuju si to. No, určitě si pamatuješ, takových tvorů je, pána jo. Ale z těch, co by tady mohly být, co jsi jmenoval, ty tři? Já myslím, že můžeš jenom negativně zavrtit hlavou, Rasko. No to je jedno, já budu stejně dál opatrnej. A jak jakoby vlezu sem, tak se pokusím postavit tak šikmo, abych byl připravený na útok, jakoby odsaď i odsaď. Dobře. No, tak já bych šel k tomu závolu a začal ho odstraňovat. Třeba tu je někdo z těch stráží, co tady to šli vyklidit, tady je tam zavolený. Dobře. Jsi vzpomněl na pála teďka. Help me, help me. Tak já jenom do toho závalu, jsi tady? Už se neozývá žádný hlas. No tak asi jdeme pozdě. Nakoukni tam, říkám na Reagara. Vejdu se tam. Nevejdeš, já jsem říkal, že nikdo většího člověka se nevejde a vy všichni tři jste habáni, kromě... Já myslím jako nahlídnout. Ne. Krz tu díru, tam, že bych tam strčil po podeň. Ve směs vytvořen, no, jo takhle. Když tam narveš tu ruku, tak přes ní nic neuvidíš. Protože ten otvor je ve stěně a když tam strčíš jakoby ruku, tak na druhý straně bude světlo, že jo, ale... Jasný. Tak já jenom se otočím, zavrtím hlavou a postavím se jakoby do té chodby a čumím do té chodby a čekám, co budou dělat oni. Já jsem si asi povzdechnul, vyhrnu si rukávy a jdu začít strhávat dolů ten zával. Dobře, ale... řekněme, že tvůj instinkt ti trošku varuje. Když to uděláš blbě, tak se to na vás může sesypat. Ten zával je kompletně v celé té místnosti a je sestavený tak, že vytváří, dá se říct, jako skluzavku od dola nahoru. Nebo je to vlastně jakoby stěna, která když chytneš za špatný kámen, tak spadne na vás. Na ty, co budou odhrabávat. Tudíž je to zkouška, ale je tam už nebezpečnost jedna. Tudíž já si jdu stoupnout někam stranou. Určitě. No, když si tak prohlídnu tu stěnu spadanou, tak mi je asi jasný, jak to je, ne? Jasně, vám všem je jasný. Tam jde o to, že ta stabilita toho masivu není tak úplně dobrá. Je to jenom o to, jestli to ví i moje postava, víš? No o to mi šlo. Já myslím, že jako vy všichni to dohromady jako hrdinové víte, že prostě není dobrý si zahrávat se závalem, který je tady čerstvě třeba, že? Tak vezmu Jonase za rameno a zeptám se ho, vážně to chceš riskovat, že tady chcípnem kvůli někomu, kdo tady ani nemusí být přímo za tím závalem? No, protože jsme sem pro něj vyslaný a já ho tam fakt nemůžu nechat, jestli tam je. A co se nejdřív kouknout někam jinam, protože pokud je za tím závalem, tak se mu teďka fakt nic nestane.
No a nebo mu taky dochází kystik, třeba může krvácet. No jelikož se neuzval, tak už možná je pozdě. A ten zával budem asi chvíli odklízet, bych řekl. No jo, ale kam chceš jít tady, tady už nic není. Je? Ještě na začátku, tady... jak byl ta místnost s tím sloupem, tak jsme mohli jít ještě na druhou stranu. Tedy ještě. Můžou tam být minimálně aspoň nějaký nástroj, a se to odklízí snadnějc. Já bych slyšel ještě prohlídnout. Je to na vás, musíte se vybrat. Zkusím poklepat třeba na stěny, na ty kameny u toho závalu, nebo i na samotné závaly, jestli tam třeba jsou nějaký vzduchové kapsy nebo dutiny. Když ho vidím, jak k tomu jde, tak se stavím tak, aby ho když tak mohl strhnout. Když vidím, že tam natahuje hnáty. Dobře, to se mi líbí. Tak já jsem dal tu náročnost. Konečně začínáte trochu spolupracovat. Tak, OK, může být. Vzduchové kapsy vevnitř jsou, ani ne tak, že bys to nevěděl, ale ten otvor samozřejmě tam ten vzduch dovnitř dostává. Ty vlastně jakoby vidíš na druhou stranu, i přes to světlo. Na druhé straně prostě je zase ten tunel vedoucí někam dál, nejsi si úplně jistý kam přesně. Ale jinak samozřejmě vzduch tam je, ten člověk. Teda, vzduch pro toho člověka tam je. I kdyby ses tam třeba jako udusil ty sám, to nehrozí. Budem se teda podělat ty poslední ještě? Já bych to zkusil. Dobře. Tady odsud neuteče. A myslím, že se k něma nic nedostane, přestane to. OK. Dobře, můžete se přesunout až tam, kluci. Tady vás nic dalšího čekat nebude. Tam nalítli, ty vole. Počkejte na mě, já mám nohy. Vstupujete do... Vstupujete do další místnosti, která je dost úzká a stejně jako ta, kterou jste před chvilinkou opustili, nebo ta, kterou jste vlastně potkávali celou dobu, je zavalená dalším obrovským masivem kamení. Ovšem tohle je naprosto nemožný úkol odvalit. Ty kameny jsou o velikosti vašeho Barbara, ne ještě větší. Takže jakoby tam, kde stojím, tak tam je blbost, že bych stál. Ne, můžeš dojít až k okraji té mapy klidně. Tam je vlastně ten jo. Zával. Jo, jasný. A když se ohlídnu, jsou tady někdo nějaký nástroje nebo něco? Ne, asi ne, viď? Ne. Ale tohle nemůže být od toho červa, ne? Já si rozhlídnu po stěnách, jestli vypadají stejně jako ty stěny v těch tunelech, co nejspíš vyhrabal ten červ. Ano, vypadají. Jo? Mm-hmm. Ty vole. Tak jenom výjdu a zavrtím. Já bych se šel možná přímo ještě podívat do toho sklepa, tam by mohl mít nějaký nástroje. Třeba někde většinou, jako víš co, to uklízí někam za regály, nebo za skříně, něco takového. Já to zkusím. Já čekám tady v té chodbě, kdyby něco šlo za náma, nebo tak. No ale to je jako vinej sklep, že jo, ne obyčejný, takže tam jsou spíš regály s vínem a takhle. Tak, říkal, jako, a ne nástroje. Tak třeba tam je lopata, že jo, tak musíš uklízet. Aspoň něco bych tam se podíval, no. Víme, že tadyhle ty dva regály, to bylo víno, že jo, tady taky, to sebral tam jo, tu láhev. Tadyhle byly ty obrovský sudy, ty tankery. Tak se ještě podívám semhle. Zkusit použít třeba kus těch podstavců na víno jako páku nebo něco takového. To by taky šlo, no, ale to bychom museli rozplákat. Bych asi úplně nedělal. Když se tam podíváš do té místnosti, do toho rohu, tak tady je ten regál, který jsem předtím popisoval Rhaegarovi, kde vlastně byly na ty nástroje, na ty nějaký zbraně, které už bohužel nedokážete identifikovat, co přesně tam mohlo být. Tenhle ten regál sám o sobě, nebo vlastně tahle ta malinkatá skřínka je prázdná. Je to nějaký regál, ve kterém asi něco bylo, ale je to kompletně vymetený. Zkusit vytáhnout kramly ze zdi. A se zkusit prostě zaklepat na ty dveře a poprosit o nějaký nástroje. A na dveře ven ze sklepa myslíš? No, teď říkal, že tam bude čekat v nějaký době, sice nevíme kolik je, ale už tam může být. Možný to je. Chceš to zkusit? Ano. OK. Dojdeš ke dveřím, tak... zaklepeš a na druhé straně se opravdu ozve hlas Robina. No co je? Už jste zpátky? Potřebujeme nějaký nástroje, můžeme dostat nějaký krumpáč, rejč, lopaty, cokoliv. Jo, co jste našli?
Našli jsme zával, slyšíme tam nějakého z těch chlapů, potřebujeme ho dostat ven. Dobře, dobře, už běžím, vydrž. Slyšíš vzdálený kroky zdavujícího se strážního, který během několika málo minut přispěchávají zpátky. Takže se s rachotem odemknou a že důvěřivý strážní ti podává krumpáč a lopatu. Bude tohle to stačit, nic dalšího jsem v rychlosti nenašel. Jo, nějak si poradíme, díky. Tak to jenom čapnu a otáčím se a jdu. Nebo spíš běžím za klukama. Dobře. Chci taky objednat pizzu, když už tam šel. Jednu salámovou. A ona na nás dušila, ty cože? Zvyš si ohrožení. Tak chlapi, máme aspoň něco. Tak já jdu zpátky. No dobrá, chlapci. Nyní už máte nástroje, jste plně vybaveni na jakoukoliv další akci, pokud vás budou chtít být horníci. Takže jak to uděláme? Já osobně bych asi jeden z těch nástrojů, asi nejspíš ten Rage, zapřel tak, abychom když tak mohli zastavit nějaký zával, nebo minimálně zpomalit. A s tím krumpáčem, že bychom prostě dostávali ven pomalu ty šutry. Že jo, no. Ale nějaký jištění, kdyby náhodou se něco dělo, aby jsme se dostali pryč rychle? Jištění? Co vymyslet. No třeba, že já bych mohl stát a držet vás jako na lanech a když tak s váma cuknout, protože hádám, že vás dva zvládnu nějakým způsobem jako rychle dostat od někam. To by snad šlo a ty by se teoreticky nemusel ani vyčerpávat na tělo, když to budeš dělat ten zával, takže by tě tam nevyčerpávaly ty jizvy. Tak jo. Ještě někam zapíchnem asi louč, aby se na to viděli, aby to nemusel, protože jeden bude držet jo ty lana. Gorgo nevím, co bude dělat. Já budu svítit. Gorgo může svítit, jedna louč tam někde zapíchne, aby bylo pořádný světlo. A já vás budu držet na těch lanech. Si. Gorgo nám může požehnat. No, jo, taky. To by jaké šlo. No, ale já můžu jakoby každému zvlášť, jo. No. Tak jo, Raska může požehnat Jonasovi, no, a ty můžeš na spolu. Ne, ty to můžeš udělat manévrem, můžeš udělat rozsáhle, požehnat rozsáhle. Jo? Určitě, jenom vy zaplatíš může jednu duši víc. Máš to na duše, ne, myslím, Honzíku, to požehnání, nebo? Kouknu, já zaříkávač. Nebo vliv? Jo, vliv to je, vliv. Zaplatíš jeden vliv za manévr rozsáhle a můžeš požehnat všem naraz, když ti to vyjde. Kouky, chytneš rukama, mě šlápneš nohou na nohu. Když si přebírám od jednoho z nich louč, tak potom jakoby všem poklepám tou volnou rukou ještě na bok, protože veš si dostanu, jak jsem malej, že jo? A hoši, doufám, že budete mít pevnou ruku a... Kde jsou kusky? A ježiši. Pevnou ruku a... A on se zjeví a je mi líto synu, tohle je špatná a... hra. Doufám, že budete mít pevnou ruku a neschodíte tady ty kameny na nás. To je požehnání, ty vole, to se spíš vytrestal, to vy to. Když si chcípnete, tak vás zabiju. Tak se vyčerpám. Dobře. Během toho, jak jsem jim žehnal, tak... Tomu sám nevěříš. Tak sám nevěřím, co jsem to řekl, protože když vidím ty věci, tak říkám, jo, tak teďka to bude na mě, když to spadne. A už ode mě nebudou nikdy nic chtít. Dobře. Takže kurva, kde to mám? Já si teda odložím věci a pevně uchopím ty lana, které mají držím. Připravím se na nejhorší. Soustředím se na to, aby to nerozumělo. Teďka házem, že asi už budeme jenom házet, já a Paulína, na to kopání. Díky požehnání od vašeho Gorga máte teda teď všichni výhodu, jo? Máte ten žolíkový zdroj. No, tak já ho asi využiju na to, abych... Pokud nedal Gorgo jiný požehnání, pokud nedal při nějaký cílený... Ne, to mají na snížení ty ohrožení. Jo, takhle, aha. Tak to musíš říct, já právě tohle to nevím. No. Tak, že nám na snížení ohrožení. Zajistí posílení nebo... Jo, takže jsi to dával na snížení ohrožení, tak, dobře. Jo. Kdyby něco můžu si... Kdybych je musel tahat... Snižte si ohrožení, kluci, jo? On nám to... A to snížilo o jednu každému. Kdybych je musel tahat, můžu si tam dát, přičíst, nebo můžu použít hrubou sílu, což je vyrážení dveří, zdvíhání břeben a takovýhle věci. Mm-hmm. To myslím, že se to dá použít. Super. Na to máš na tělo, ne? No to je moje dovednost, základní tělo, no jo.
tak tam budeš mít kvůli ty jizvě, potom to vyčerpání jednoho zdroje. Ale sedíčku, no. No však to zvládnu nějak snad. Hele, je to lepší se vyčerpat a nějak se zmasakrovat, než aby nám dva umřeli, že jo? Přesně tak. V tom je celý ten úkol těch hrdinů. Tak co, chlapci, jdeme otevírat? Jdeme, no. Jdeme, no. Tak já se využívám ještě manévr přesně, tak se snižuju teda to. Jeden zdroj na těle. Mm-hmm. Abych házal přesně. Abych kopal přesně. Abych kopal přesně. Kopej mocně. Přesně. Jinými slovy, vybírám prostě takový kameny, aby mi neschodil zával na hlavu. Jo, to dává smysl i s tím hanerem dohromady. Nebo to můžeš zkusit lstivě. Nechat ty těžší kameny na pohledu. To máš těžký výběr, máš 3 5, ty vole. Jo no, tak dohromady teda hádám. Že je to 10, tam asi žádný bonus tomu není. Jestli si začít tu druhou pětku, to bylo vypadá dobrý. To je dobrý. Mě se líbí tahle. Popiš nám to. Vychutej si to, je to vítězství. Dobře, je to vítězství ve stylu celý zával hajzlu? Jestli to byl tvůj úkol, tak jistě. No, tak asi jenom, abychom se tam dokázali procpat. A nebo, že by byl ten úkol takový, vítězství takový, že jsme našli toho maníka. Hele, mluvíme o zábavu, jo? Nemůžu si přidávat k tomu vítězství další ty. Jak jsem kopal, koupil jsem na toho kamena, a to bylo zlato, celý valut! To jsem tak nadšený, že jsem všem snížil ohrožení a minus 5. Ne, dobře, tak já si tam zahraju na klasickou otrockou práci, zatímco za mnou jsou dva manažeři. A prostě česká budu práce. Tam jebat prostě tím krupáčem do té skály a budu tam odvalovat ten šutr po tom šutru, dokud se ten otvor nedokáže roztáhnout takovým způsobem, že tam jsme schopni prolejt všichni. Bez toho, aniž bychom si museli nějak namáhat. Jan Křečovitě celou dobu svíral ten provaz a úplně nestejkal ten počele pokaždý, když se na nějaký kámen zavyklal. Jo, no já to cítil, protože to ty vole, ten tvůj pot vzlínal až ke mně, vole. To je to napnutý lano, vole. Párkrát ucuknul. No a jakmile se odvalí ten poslední šutr, tak si utřu spocený čelo, dám krumpáč na stranu, opřu o vozeť a... Tak, kdo je první? Tak já se tam procpu mezi nima. Já se tam kecnu na prdel a počím, aby byli dechuju. Procpu se teda tou dírou teďka už. Na druhé straně se vytvořil taky malinkatý zával, jak se samozřejmě odkupávali postupně to kamení, ale už je to normálně průchozí. Musíte se trošku skrčit, ale je to průchozí. Tak já se pokusím to jako nějak prolíst s tou pochodní a samozřejmě štít před sebou. Uh-huh. Na druhé straně je další tunel, který osycuješ loučí, nic, co by ti k tomu víc řekl. Cesta je volná, tak jako houknu na kluky. Uh-huh. A čekám no, asi, tak... až se tak nějak ty dva seberou a... No, tak já si odplivnu, počkám, až půjde Gorgo jako poslední a vstanu a půjdu otráveně za ním. Já si mezi tím dávám zpátky do báglu tu láhev oleje a v jedné ruce mám teda louč a druhý sekiru. Dobře. Když už jsem ten světelnož. Tak jak procházíš Rhaegare tím tunelem, vidíš, že tvojí loučí začínáš rozeznávat jednotlivý obrysy. Samozřejmě kromě té jeskyně samotný i nějakýho tvora ležícího ve tmě na konci toho tunelu. Vypadá lidi. Nejsi si úplně jistý, musíš ještě o kousíček blíž. Tak nebo tak... teď jsem ztratil nic, co jsem chtěl říct, to nevadí. Prostě pokračuj. Vidíš tvora, musíš blíž, tak jako tak. Jsem si úplně jistý, co jsem chtěl říct, nevadí. Jenom to, co jsem tady nakreslil, abys pochopil, jak jsem to myslel, že držím tu louč a štít do kupy. Aha, já jsem si toho obrázku nevšiml, to je úžasný. Hoří ti... Já jsem si původně myslel, že to je návod k masturbaci. Hoří ne, to by bylo mnoho. Já jsem si taky říkal, že tam honíš nějakýho pindoura. Pindí honňoura. V zapadajícím slunci. Romantika, vole, pro jednoho. Tak přijdu blíž, no. Rozeznáváš ty jednotlivý tvary. Rozeznáváš vojenský boty, kalhoty, kroužkovou zbroj a zbytek žoldáka ležícího úplně na okraji té mapy. Tam můžeš dojít už na ten okraj té mapy. Menka, panáček, vole. vidíte ho ležet a na svém těle, nebo
dá se říct, už částečně ve svém těle je na něj položený silný balvan. Když už k němu dorazíte, je bohužel po smrti. Měli jste přijít dřív. Puf, puf. Tak. Tak já ho jakoby složím zbraně, nebo složím věci. Mm-hmm. Jak je velký asi? Jako obyčejný člověk má asi 180 cm. Unes bych ho v náručí? Určitě jo, to jako není problém. No tak já ho jakoby vezmu a vytáhnu ho ven. A nezapomeň na to, že to je tělesná akce pořád, jo? Ale tohle to asi nebude nějak extrémně náročný. Já myslím, že když mu s tím pomůžete... Nezapomeňte na to, že máte spolupracovat, kluci, tak když to vždycky hlašte, že no, třeba pomůžete. Tak když jako skupinově to nahlásíme, když to nahlásíme skupinově, takže se snažíme z něj dostat ten balvan a vytáhnout ho ven. Tak, to už je lepší. Dobrá. Naložíte teda rozdrcený tělo toho žoldáka. Vidíte, že kamen tlačil prostě na jeho tělo, pokud to budete nějak hlouběji zkoumat, řeknu vám jenom tohle sto. A postupně prostě nakonec to tělo podlehlo. No. Já bych ho asi vzal do náručí a donesem ho asi ke schodům, ne? Protože už jsme prošli komplet celou jeskyni. A nic tady není. No, nebo si ho můžem počet na návnadu. A hodit ho u toho jezírku. Hodit ho někam poblíž toho jezírka a vyčkávat. Pokud na něm uděláme ještě nějakou řeznou ránu, aby byla cítit krev. To je dobrý nápad, on bude ještě čerstvý. Tak jako, aby to pak nevzali špatně ty stráži, že jim tady jako z mrtvýho kolegy děláme návnadu. To když přijdeme včas, tak se mu nic nestane hlubšího. A navíc, nic jsme tady nevyřešili, našli jsme akorát jednoho mrtvého červa. Furt ještě něco rozsápalo toho druhého, to jsme nenašli, to znamená, že úkol jsme nesplnili. A v tom červu taky byly ostatky nějakýho. Dobře. Jo, ten je strávený, tam už byla jenom kostra. Já si vám do tohohle moc píst asi nebudu, protože jelikož jako válečník asi moc neschvaluju to, že tam máte chuť jako dělat z jiného válečníka návnadu. Vytvat ho tam nějak. To není válečník, to je žoldák. To je plevel. Já se pokrčím rameny a zkusím ho ještě prohledat. Placenej plevel. Dobře. Prohledáváš pozůstatky žoldáka. A nacházíš u něj zase opět mince, nacházíš u něj asi 7 halířů. Kdyby si je vzít. Mm-hmm. A vlastně už téměř nic, co by se dalo nějakým způsobem použít, pokud hledáš něco přímo užitečného. Má u sebe teda čutoru na vodu, ale ta je proražena společně s tím kamenem. Vybavení u sebe spíš nemá. Spíš jsem myslel, jestli třeba u sebe nemá nějaký písemnosti, třeba za kabátem nebo tak. Ne. Většina těch žoldáků neumí ani číst, no tož psát. Jako já. Tak tam bude mít třeba někde outdoor hrávku. Outdoor. Walkmana. Zpátky z Falloutu. No tak či Europěte. Tak hádám, že asi jdem k tomu jezírku a jelikož jsem asi nejsilnější, tak ho nesu. No, vzhledem tomu, že mrtvala byla jedna tadyhle. Jak děláte to ukazovátko? Pravítko a podržíš. Pravítko. Jo. Tadyhle byla první to tělo. Nemusíte mít pravítko, kluci, stačí jenom tab, kde ukazujete. Ok. Jo, tak to pravítko. Zkusil tady to místo. Dobře, může být. Takže dotáhnete jeho tělo na tohle místo, necháte ho tady, jo? Ty vole, jasně, no. Vypadá, že se tam šel schovat. No, tak může být. Třeba možná i on sám uvolnil ten zával. To ale furt to tady něco rozežírá. Asi, jak to tam nastražíme, tak se asi schovám takhle za roh, připravený jako vyrazit proti tomu. Hádám, no. Že to chcete dát sem teda, asi? Já bych to dal někam, no, jak ukazuješ takhle. Já bych to dal možná kousek víc dopředu, ne? Kam dopředu myslíš? Jakže se to dělá? Tabem. Jo. Jakoby víc za ten roh, aby jsme byli víc skrytý, že jo? No, jo, ale to potom neuvidíš, jestli tam něco vylíst. Bude. Tak ale a když uvidíš. Víš co, aby to muselo vylíst, a když by to bylo tady,
Tak ve chvíli, kdyby to tam došlo, tak já se můžu rozběhnout a narazit to na zeď. Jo, a pak to bude něco, co bude dvakrát větší než ty, já si prdeli, že jo? Jo, pak to narazí na zeď tebe, vole. Tak se s váma rozloučím, no. A budeš mít na zádech třetí jizvu. To už zase, ty vole, záda už tě nech bejt. Ok, tak já se nechám teda poučit od ostatních, jak se dělají pasti, protože hádám, že já všechno mlátím napřímo. No, taky někdo neříká, že to musíme s tím bojovat, taky to může Gorgo otrávit, ty od ostatky. Kočím olejem a to je vlastně všechno, co má olej a ten sliz. Tak já bych to musel na něčem uvařit, že jo? Jako jo, takhle. Na mícha. Můžem to počůrat, třeba to tu... Je možná něco, že bych to mohl udělat. Ari, v těch pravidlech není jednoznačně napsaný, jak se ty jedy míchají, že na to potřebuju třeba což kolonu... Což na nouzový suroviny nebo suroviny, no. Jako suroviny mám, ale můžu to namíchat normálně bez ohně a takhle. Že to ne, nebude povařený. To určitě ne, Honziku. Ne, protože by se mi to nelíbil nebo to, ale nápad je skvělej, ale určitě to je blbost. Potřebuješ třeba dostat jakoby extra ty, že, z těch surovin. Ale oheň je vlastně základ jakoby všeho, no. A se stopnu asi sem, hle někam. A na louči to asi neudělám. To by možná šlo jako udělat na louči, to jsem na tím teďko taky přemýšlel, jo. Ale... Ale nemám to v čem držet, že jo. Tak, a potom tak. Ta kádinka... Potřebuješ nějaký kotlík, třeba by byl ideální, koupit nějaký kotlík co? Časem. Nemají ty vojáci helmu železnou? Hele, taky nápad. Já jsem mi to říkal, jak tam ležel ta mrtvola, že má helmu na sobě. No tak udělej si z helmy provizorní kotlík. A není to taková ta helma ve stylu, že tam je ještě jenom ten jako ochrana na nos, že je děrovaná? No však, ale furt to má určitý obsah, že jo? Mm-hmm. Furt to má jakoby tu lebeční místo, že jo? Kam daleko. Furt to musí být ten vrch té hlavy, furt musí být krytej, že jo? A jak dlouho to tak budeš vařit na té louči? No, dlouho. Tak ono začíná trošku probublat, že jo? Můžu ti dát, já mám vlastně jednu louč přímo od nich. Takže tu můžeš použít a můžu ti dát ještě přikrývku, aby to jako víc hořelo. Otázka ale je, jestli je ten jed cejtit. Jo. Takže jestli bude cejtit, tak on se do toho vůbec nemusí zakousnout, ten někdo. Jo, no. Já můžu sám nastavit, jestli bude cejtit, jestli bude mít nějakou barvu specifickou, anebo jestli bude mít nějaké... No tak v tom případě bych to probnul. Jako... Okay. Vzhledem k tomu, tak asi nejlepší by bylo, že to bude mít nějakou barvu. To je asi nejlepší, no. Když to bude mít barvu, tak to asi někomu moc vadit nebude. Já bych se asi ale přesunul někam sem s tím vařením. To by dál do toho místa, kde to budem pak nastražovat, že jo? Dobře, já mu to pomůžu vařit, já mu budu třeba držet louč, nebo co bude potřebovat. Jo, já budu podávat suroviny, matro a takovýhle věci. Trhat třeba tu přikrývku nebo něco. Protože se kurgo cítí nebudu... jako zesím. Od tebe nebudu chtít nic podat, jo, pro jistotu. Tak, hoši, vezmeme, tady potřebuju ty a ty, máte louče taky se mnou, tak je držte, bude jich víc. Dám tam šikovně tu helmu. Mm-hmm. Oni jak tam mají ty louče, tak tam naleju jakoby základ toho, použiju jakoby nouzovou surovinu, část toho vína. Hele, počkej ještě chviličku. To tělo už jsme nechali v té místnosti, tak možná, kdyby se tam ještě někdo radši díval na to, aby tam někdo nepřišel. Já to hlídám. Jo, dobře. Pa, budeš štěkat. Já teďka potřebuji pravidla na spočítání těch píčovin. Já si budu zatím číst ve svým gameu, co jsem dostal. Mňau, mňau, kikiriki. Hexadronu, jo? Že? V tom hexadronu, nebo v čem? Tajný hezko bude ananas. Já myslím, že jako jestli myslíš ten, tu knihu chaosu, nebo co myslíš? Jo. No, ten hexadron, jasný. Tak, prej chaosu, to je kniha potěšení. Já bych to zkusil. Sláně, kdo bude potěšený víc. Ari, a teďka bude trošku počítání. Takže, bude to posílený jed. Takže základ 3 suroviny. Posílený jed, aktivace 1 surovina. Vložím do toho manévr zdarma mocně. Ne. Jo, mocně, takže... Mocně vaří, hoďko. Vaříš mocně. Tam jsou dvě možnosti. Nebudu to vařit mocně, ale ten lektvar, ten jed bude mocnej. Jasný. Jakoby dovnitř to vložím.
Chápu. A ten je zdarma, čili ty, když budeš chtít, tak se budeš muset vyčerpat víc. Rozumím. To jsou 4. A dávám tam umění improvizace, aktivace jedna duše. Mm-hmm. Za to, že ten základ vyrobím částečně z použití těch nouzových surovin. Mm-hmm. Takže vlastně já tam dám místo 3 surovin základ jenom 2 plus tenhle ten. Takže to jsou 4 suroviny, 1 duše. A hodíme si... Když mu tam pomáháme, má nějakou pomoc od nás, jako bez toho? Tohle mu nemůže to nějak pomoct, tam jenom dáte přidrž tašky ve smys. Tak aspoň se cítí líp. No počkej, proč mám? Já mám ohrožení 3, jo? To nevím, proč máš ohrožení 3, má, říkal jsi, že pobože. Protože se předtím to, vyčerpal. A to požehnání neplatilo na něj? Ne, to jsem si dal. Ale nemělo by se nějak časem už snížit, když ano, už jsem... Ano, se sníží, jakmile opustíš konflikt, ale v tom konfliktu jste pořád v té jeskyni. Nezapomeň, že ber to tak, že v tenhle ten moment jsi třeba pořád ještě roztřesený z té situace a navíc je to poprvé, co máš vařit lektvar před všema a jsi z toho nervózní. Víš, takže jakoby trošku nad tím přemýšlejte, jo? To ohrožení není vždycky ve směs jenom jakoby, že mám strach, ale třeba jakoby i vaše psychické rozpoložení. Takže si třeba představ toho Gorga, jak se tam teďko sklání na tou helmou a víš co, a hlavně se snaží rychle spomenout, říká jo, ještě tohle nesmí zapomenout. Víš, jakože je nervózní třeba, víš? A navíc se to učil, ty byla v nějakém, učil se to v nějakém poměru, třeba v kotlíku a ty to máš vařit v helmě. A zapomeň, že tvoje poslední lekvar způsobil vypálení tvýho klanu, že jo, takže... Jakoby, když jsi úplně třeba... To by se nevypálil takom kamarády, vole. Přesně to nevěděj. Pauliku, nechceš mě pozbudit? Zbudit? Já jsem po zadku, makej. Když se ti to povede, večer se přitulím. Ty vole. To zvládneš. To zvládneš. Někdo ti drcne tím ramenem, to zvládneš, vole. A Gorgo, ohrožení 4. Můžu to brát jako pozbuzení? No pokud to bude házet jako na požehnání, tak to musí vypadat jinak. To nebylo moc požehnání tohle, no. To zvládneš. A já ho chci. Bože moje. No tento požehnání už. Bože můj. Zaklápu svoji knížku, dojdu až k němu. Položím moje ruce na jamena a řeknu. Posereš to. Já to máš. A tak zatímco odchází ten Pauli, tak já se vracím na jeho místo, ať se tam dívám. A budeš si házet Pauli na to požehnání, nebo? Ne, já to mám zdarma tyhle ty. Je to máš jako dovednost, jo? Aha, no jo, asi jo. Počkej, tak ty máš asi zdarma potom manévry k tomu, ne? Mám... Jo, asi jo vlastně, asi to má zadarmo, pravda. Pokud to nedává nějaký manévr, no. Ne, to není manévr. Mocně. To? Jo, takže... Jak jsi mu požehnal, až mi řekni, Paul, co jsi chtěl? Snížit mu ohrožení, nebo mu dát... Jo, ohrožení, ne? Jo, super. Když si chceš snížit ohrožení, tak mu snížím ohrožení. Dobře. Děkuji. Protože já jsem... Mu tam masíruje záda, nebuď ve stresu, příteli. Můžu dělat já, víš co. Mám 5 a mastičkáře 4, takže 9. No, tak nám popiš, co jsi vyrobil ty můj panoramixy. Panoramixy, vole. Takže, jak jsem tam začal míchat, základ s vínem, do toho jsem dával nějaký suroviny, že jo, bylinky, který vím, že to jsou prostě jakoby prudkej jed ve volné přírodě, že jo. Tak jsem tam začal míchat, povařil jsem to, dával jsem bacha, aby jakoby ty výpary k ním nešly. A ten jed je, jak je posílený, takže je... Počkej, já potřebuju, jak to tam je přesně ty... Tam je asi 4 nebo 5 věcí, si tam říká, u toho jedu. Má to prostě barvu, to má po víně. Mm-hmm. Jako rudá, jako krev to bude, barva. Mm-hmm. Je to teda silný jed, čili působí jakoby okamžitě. A jak je posílený, že jo, tak tam je
tak se to nadává ta smrt. A když to jakoby od... když se na to vyčerpáš, tak tam budeš mít jenom prostě prudký křeče, a takže budeš mít manévr nepřesně. Nebo chabě, teďka nevím, jak to tam je. Jo. Hele, Ari, nefunguje. Nevím, teď co to zapsal. Teď jsem viděl, že tam vyskočilo. Teď to provovat nebudu, během streamu. No. Takže takhle. No a pak vezmu tu... nějaký kus ty jeho přikrývky vezmu šikovně, abych sem se nespálil o tu helmu, nebo ta helma má možná řemínky, ne? No, má řemínky. Ty na, no, tak jako, taky jenom ušíce. No, jako kotlík za ty řemínky, jdu k tomu tělu. Mm-hmm. A... Počkej, možná bych ho nejdřív vykuchal ještě to tělo. Ať by cítil ty vnitřnosti, že jo, tak a není cítit nic. Můžem, no, ho tam říznout. Tam čumím na to, jak tam pitvají ty vole chudáka. To je teda ty vole. Kuši, ty tam půjdeš se mnou asi, že jo? Jo. Tak jsme tam u toho těla. A já na to svítím asi. Ty tam máš tu připomínku, tak já vytahuju... No já nemám žádný nůž. Já beru tu sešku. Já ti můžu podat ten tesák. Jo, nebo ten tesák, já to dobrý, no. Já mám dýku i tesák. Ari, musím se na to hodit, nebo tam jenom fiknu? To mi se v pořádku, to nemusíš házet. No. Musíš použít manévr přesně, protože se moc hejbe. Bude, já ještě nejsem mrtvej, Tak to tam prostě... Návnady nemluvěj. Přes břicho, jakoby hluboce, ale ne aby to mělo jakoby širokou, jakoby dlouhý, ale hluboký, aby to bylo. Rozumím. A jako mírně tím nožem tam jakoby zatočím a rozevřu a do toho naleju ten jed. Dobře. Na ty orgány. Pěkná past. Líbilo se mi to, hezky jste to zahráli. Moc pěkný. Let the hunt begin. I will hunt you down. No se ti. Dobrá, tak jo. Vaše past je připravená. A já si jdu odečíst věci. Bole, ty tam děláš salto. Salto pro. Jo. Tak, vaše past je připravená. A v moment, kdy se Raska připne ke zdi dozadu, tak vidíte, jak propadne neviditelnou zdí na druhou stranu. Slyšíte jenom jeho rychlý výkřik a vlastně prolítne stěnou, která tam pořád je. Já vyrazím úplně hnedka k tomu místu, protože si myslím, že se mu něco stalo. A pak čumem na tu zeď a... Jste jako tak jako z druhé strany kouká taky na zeď. A jenom čumím. Nevím, co mám říct ani. Jak mám tu louč v ruce, jakoby šmatlám po ty zdi a prostě poťukávám to tam. Od toho místa, kde jsem já, směrem tam, kde byl Raska. Dobře, poťucháváš tou loučí na druhé straně, až málem Raskovi popálíš obličej. Protože to pro mě projde skrz tu stěnu. Hele. Ty mezi tím Rasko na druhé straně vidíš, jak vyjede chlupatá ruka trpaslíka z loučí a chmatá tam kolem tebe. Jo, no, já uskakuju z Tejanou. To podáš mi něco do ruky. Debil, ještě si pochodně na obliče. Normálně potit to iluze. Já postrčím trpaslíka, abych viděl, co se stane. Tak já tam prolítnu. Zmizí ve stěně, no, na druhé straně. Kouzlo! Řeknu překvapeně. Vykouknu na něj? Leknu se. Přetáhneš ho palcem, ten po týdnu! Ahoj zle. Je to průchozí, pojďte se podívat. Jak vyjde ten hnusný ksich toho trpaslíka, tak úplně odskočím. Tak. Jdu prdele. Tak, a pak projdu za ním. Já se tam jenom nahnu a řeknu, pánové, pořád tady máme připravenou past, může to přeběhnout odtamtud. Tady jsou kouzla. Mezi tím se Gorgo s Rhaegarem dohadují o kouzlech. Máš Rasko čas na to se pořádně rozlídnout. Všimli si, že tahle místnost už není vůbec jeskynního zezření. Ale je to krásně vytesaná místnost, která má kameny krásně naskládaný jedno vedle sebe. Nicméně jenom tahle stěna to tak má. Ta druhá stěna je pořád ještě jeskynní komplex. Všimneš si v dálce světla z louče,
Díky světlu z louče si všimneš obrysů velkých železných dveří zasazených hluboko do té stěny. Nemají na sobě žádnou kliku, ani žádný zámek. Je na nich jenom nějaký pozůstatky písma, který bohužel zašlým časem už dost rozprostřeno. A tak nevidíš, co přesně tam napsáno je. A bohužel nejsi ani z téhle vzdálenosti schopen to nějakým způsobem přečíst. Když jsou ty dveře přede mnou, nebo tady... Ještě můžeš pokračovat dál tou chodbou. Už je tam pak uvidíš. Tak já jdu asi za nima. Tam jsou ty dveře. Jo. Jo. Ne, já jenom pustím Jonase, jak prochází a furt si hraju s tou stěnou. Potom prostrkuju ruku a palcát a dělám jak debil, tím proskakuju tam a zpátky. Ano. Žou, kouzla. To je škoda, čáry. Škoda, že tady nejsou třeba vysazený dveře, protože až by skočil ven, tak je tam jenom dátka, jak ty zbíral. Ty vole, to narvětím obličem, ty dveře. Tak to by bylo hustý, no, tyjo. Je to zavřený. To už nefunguje. Musíš okolo. Tak já jdu se za Paulíkem, který tam do toho tak jako zaujetě kouká. Stoupnu se vedle něj a ty to přečteš? To zkusit. Je to starověký písmo, ale máš s nimi určitý zkušenosti. Užiju na to svoji dovednost, učenost. Na svých cestách, vlastně když jsi býval žákem toho vašeho otčíma, tak si o těch podobných věcech četl. Možná by se byl schopný si něco z toho vybavit. Devět. Dobře, jedná se o klášterní písmo, který používají mniši, a jedná se o ochranný mechanismus, je to jakoby zaklínadlo, který má odradit špatný lidi od toho, aby se tam tudy dostali dovnitř. Zaklínadlo je částečně porušený a pravděpodobně už i nefunkční. Nicméně dveře zůstávají zavřený, což je záhada, protože by samozřejmě se měly otevřít, pokud zaklínadlo přestane fungovat. Můžeš teďko popsat tu situaci, jak to vypadá, když už víš, co to je. No, je to jasné, když si dobrý člověk, tě to pustí dál. Řekně přítela, vědi. Jo, no. Když si dobrý člověk, tě to pustí dál, takže chlapci, jsme na odchodu. Už jste do toho zkoušel zatlačit? No, otázka je, jestli to chceme udělat, protože... Už si ty dveře zkoušel použít jako dveře? Ty jsi tam v rajstu s tím, no? Já bych se zkusil to, podívat pod ty dveře, jestli tam je třeba nějaká zdířka, nebo ne, nějaký ne, silko vyšoupaný. Ne, dokonale vsazený dovnitř. A je tam aspoň rýha od toho, jak se otvírali? No, že seš to ty, že mám dobrou náladu. Mně se mi líbí, jak jste měřili ten lektvar. Tak ti řeknu, že ty dveře sjíždí ze zhora dolů. Do podlahy. Mhm. To znamená, že je zdiřka nějaká nahoře, nebo je to dokonale jakoby vyrovnaný? Dokonale vyrovnaný. Pro ty dveře jsou fakt téměř jakoby nerozeznání od hladkosti zdi. Nemáš tady žádný panty, nevidíš odsud vlastně ani žádný zruby, žádný záhyby, ani vrypy, nic. Když nad tím tak přemýšlím, jestli to měl odradit zlý lidi od vstupu do místnosti, tak by zatím mohl být něco jako trezor, klášterní pokladnice. Že by tohle to byl ten poklad, co hledá náš rychtář. No a někoho nezajímá, že ta iluze v těch, která má ten poukáž na to Raegara, tady tam furt jako mizí a to se objevuje. A to dětská radost v jeho očích, chápeš? Proč to pořád funguje? Užívám si úplně to kouzlo, ne? Který jsem někdy v životě neviděl. Já bych třeba zkusil jít zpátky k té iluzi a podíval se, jestli tam třeba na zemi z téhle z té strany, nebo na stěně, nebo třeba i na stropu poblíž té iluze, není nějaká runa, nebo prostě nějaký nápis, nebo cokoliv, co by tam nemělo být. Mhm. Já když vidím, jak se vracejí ke mně, a tak by to mě na mě koukají, protože tam proskakují jak kripl tou zdí, tak udělám takový to... nic zvláštního jsem tam nenašel. Hmm,
A projdu kolem nich tak jako, že se jim ani nedívám do očí, jenom za Raskem kouknu se na ty dveře. Barbaři jsou pořád trošku malé děti, že Gorgo? Možná, že ty dveře jsou zaseklý právě z toho důvodu, že je to kouzlo porušený. Vyrazíme je? A to jsou kouzelný dveře, to nepůjde nám tak. Je tam, teda nějaká ta runa nebo znak? Ne, nic takovýho. Je to prostě úplně holá skála sezená dovnitř. No. Životě by ti nenapadlo, že tím projdeš, jako kdybys to viděl, že? Jasně, no. Představ si, že bys teď sedíš doma a podíváš si k zdi, tak bys na ní šáhl a prošel by si skrz. Mě napadlo třeba, jestli tam není nějaký otvor v té skále, který je taky jakoby zamaskovaný, kde by mohla být nějaká spoušť otvírací nebo tak. Jo, takhle. Mm-mm, to ne. No tak zkusím asi prohmatávat stěny, že by se by tam něco takového nebylo. Mhm, dobrá. Tak, prohledáváš stěny a na chvilku své počínání vzdáš, protože to nemá žádný smysl. Pokrčíš jenom ramenama. Ono vesměs je potřeba spíš určit, co bys třeba hledal a takhle, víš. Ono jako chápu, že tam je zdřípkova třeba po stěnách a takhle, ale nic si takhle nenašel. Já jdu k těm dveřím, těm a zkusím do nich jako zatlačit. Ani se nehnou. Dokonce i cítíš, jak ti sjíždějí nohy, jak tlačíš plnou silou do nich, ale nehnou se. Ani opíť. Nejde to. Napadlo mě, když tak to, prostě ten krumpáč vrací z hora, no. A dokázal bych si vzpomenout na celý to zaříkadlo? Určitě, jasně, že ho znáš, no. Že bych vzal, dejme tomu, nůž, vyškrábal to tam, aby to bylo zase kompletní. Za zkoušku to stojí, třeba to bude fungovat. Tak já je tam nechám škrábat do zdi. A zase vykouknu skrz tu iluzi, jestli se něco děje s naší námnadou. Zatím nic, jenom z dálky slyšíš to tekoucí vodu, nebo to kapání té vody. Tak já tam budu furt tak jako nakukovat občas skrz toto. Můžeš tomu nějak přičíst dovednost, Paule, nebo něco? Můžeš tomu nějak přičíst svoje povolání, nebo něco? Koukal si na to nejdřív, než si hodíš? No já myslím, že asi v tomhle případě asi ne. Já se nevím. Počkej. Krucino, ujel myška. Tak já tam když tak zkusím k němu jít a říkám třeba hele, a nebylo to tenkrát, když jsem tam dovedl tu třetí krysu, jestli jste to četl v tom patře. No, což je ještě jedno. Zkusím mu nabuzovat takové vzpomínky, kde jsem to mohl vidět já třeba, jestli jsem kolem nešel zrovna. Jo, takhle, jako podvědomě ho to. No. Paule, co odpovíš teda? Je nějaká živá vzpomínka, u který by tvůj brácha mohl být, kdyby si na to mohl tak nějak vzpomenout, nebo ti pomoct tím? Možný to je jako z začátku minimálně, protože já jsem se tam ochomejtal a v momentě, kdy ten čaroděj viděl, že mi to zrovna moc zakrát nejde, tak mě vykopl. Možnost tady je to. Určitě. Ale nějakou tu knihu jsem vidět mohl. Ale že mi mě koukal přes jméno. Když se nudil. A nebo že bys mu to třeba převyprávil. Když jste byli spolu. Že přece jenom ta vzpomínka by mu mohla pomoct, jo, se vzpomenout na titul té knížky nebo něco takového. Vzpomínáš si na to, jak jsem říkal, kolik já vyprávěl, jak čarodějové hlídali mazaně svoje věci. No, jo, přijde mi to povědomí. Jste chtěli něco ukrýt, nějaký poklad? Potřebovali žádné stráže, stačila jenom jedna zamknutá místnost. Někdo se přesto nedostal dovnitř. Nevybavuje se ti něco? No, většina těch čarodějů věřilo tomu, že ten jejich pravý poklad je v tom, že měli hromadu knížek a hromadu znalostí. Ale vím, že když už chtěli skryt něco opravdu jako skutečně důležitýho, tak většinou šáhli po nějaký knížce, která pro ně hodně znamenala. To uhnuli,
a otevřeli se dveře. Chceš mi říct, že v tohle cítíš magii? No, určitě, je to nějaký zaříkadlo. Já jsem to tam našel, Pavlíku, je to na duši, jo? To tam máš. Zaříkavače. A cože to teda je? Rozpoznání starověkého písma, vzniklo zaklínadlo takových věcí. Je to u zaříkavače. Jako za učenost. Okultní a náboženské vědomosti. Duše. Nečmáral jsi na zem něco podobného, když jsem tě donesl třináctku? Třináctka. Vole. No. No, že bych si to hrvicky a to mohl hodit prostě. Jestli to si vzpomenul, vládnu to tam. Zkusit, rozumím. Tak běž do toho. Hadí v oči, ty hezky. Chceš si teda vyčerpat? Máš ohrožení jedna, to je... No, vyčerpám se. Dobře. Tak nám to popiš. I s tím ohrožením, nezapomeň, že to musí znevýhodnit tvoji situaci. Nějakým způsobem. Pánové, udělám tady krátký experiment. Když si to postavu, tak doufám, že mě to odpustíte. Zkusím tam napsat zpátky to zaklínadlo přesně tak, jak to bylo, než to zmizelo. Mhm. A ještě to ohrožení teda? No. Co se ti povede? To můžeš třeba spojit s tím, že když jsem ti to tam nabuzoval ty vzpomínky, tak jsi vzpomněl zrovna na ten moment, kdy nás tam ten čaroděj načapal. Jak když se tak povede, můžeme se tady pěkně válet v křičích nebo něco podobného. Takže koukači zvedne sebevědomí. Ty, jak utekl ten Golgor, pič. Ne, já jdu k tomu Reagarovi, protože jak tam furt nakupuje, tak si ho předám zpátky a nelez tam s tou loučem. Já tam nekuku jenom hlavou. Já louč nechávám furt za tom. To znamená, že vidíš hovno. Každopádně, Paule, došel bych to, že jo. Jak mu dopíšeš poslední znamení, vidíš to, že se runy opravdu dozářejí. Trošku slabě, trochu matně, vidíš, že přeskakují, protože si to nenapsal úplně perfektně, jak si měl. Tady určitý perfekcionalismus v kreslení magických run ti stále ještě schází v ruce. Ale povede se. Dveře se rozhrnou a zaklínadlo je obnoveno, takže teď už jenom najít toho hodného člověka. No, na mě nekoukej. To jiné, abych tady ty bandy měl koukat, než to svýho Beatea. Tak, mám to teda zkusit já, aby mě to neodpálilo. Tak já tam jdu. Dobře, jak mnoho dostaneš na to pole, vlastně sousedící s těma dveřma, tak vidíš, že se runa rozáří, rozáří se ten kruh na těch dveřích a pak znovu pohasne. A dveře se ani nehnou. No, asi nejsiš ten pravej. Já bych si zkusil stopnout k němu přímo, abychom na té platformě byli oba. Ty se ani nerozsvítí teď ty runy, už tam stojíte vedle. Takže je vždycky, že by to jednoho člověka nějak plublo. Tak, ale když jdeš nakonec toho tunelu ještě, takhle sem, tak tam vidíš pobořený schodiště vedoucí někam z hůru, ale už je nemožný skrz něj projít, je to další sutina. Jo. Jenom to bylo tak, jenom jsem zapomněl předtím. Takže hádám, že teď jsem tam zůstal sám a koukám na dveře. Ne, poustuji vedle tebe. Jenom tady na té druhé straně, té místnosti, víš, tady. Jo, ale že odešel jakoby z toho. Jo, jasně, teď ta plošina tam není, teď. Můžeme si stupně na to pole s těma dveřma, když si tam budeš jakoby chtít to, tak. Dobře. Jakmile vlezeš dovnitř, na to pole, vidíš to, že ty runy se rozsvítějí a pohasnou. Hele, Reagare. Ty seš ten čestný bojovník, po to zkusit ty. Pokrčím rameny a jdu k němu. Co mám zkusit? Já se tak nějak jako zašťovám noze, uhnu taky. Těm dveřím se postav. Tak jako pokrčím a věřím jim, že mě to nic neudělá, tak se tam prostě postavím a čekám, co bude. Dobře. Vidíte, že runy se rozsvítí, je to krát daleko silněji než normálně. A po znovu pohasnu. To bylo všechno? Otočím se na ně.
Svítící písmenka. Koukám, jak na mě koukají, tak já se řeknu jako tak... Oba koukáme. To zbývá poslední, podívám se na Gorga. No, mně se tam moc nechce, já nejsem zrovna dobrý člověk. No to prostě lí skrz tu zeď za ním. Jsem postavím. Se zdivě rebranidlo urazí Korkovi hlavu. já jsem malej, to není stavěný pro trpaslíky, takže... Je to přímo branidlo na trpaslíky, to tam i na ně napsali, když ty prorazí tu hlavu. Sakra. Ne, stejně, tak opakuje se jako u všech předchozích. Zasnout a rozsvítit a zasnout. Jo, tak já bych možná ještě to zkusil jednou. Mm-hmm. A jak se to rozsvítí, tak bych v ten moment zkusil dát ruce na tu stěnu. Pokus hezký, ale kromě příjemných vibrací, které vlastně skrz ty dveře pulzujou, nic jiného se nestane. Opakuje se to. Mhm. Že to musí být něco s něčem, toto je. Jo. Tak já na ně tak koukám a ptám se jako, co dělají. A nestačilo by zopakovat to zaklinadlo, zatímco se to rozzáří? Mezitím, co mluvíte, slyšíte, jak se schopí začíná ozývat nějaký zvuky. Jsou velice slaboučký a táhnou se směrem od té vody. Drcnu do Gorga a pomalu se vydávám zpátky k TT. Potichu. A jenom zkusím prostrčit hlavu bez louče. Louč držím mimo to a zkusím jakoby vystrčit jenom hlavu, jestli něco neuvidím. Jo, vidíš, nějaký řady od těch zubů. Protože od té vody má jít nějaký světlo, takže by tam mělo být aspoň něco matně vidět. Jasně. Aspoň trošku. Nakoukneš dovnitř a vidíš velikýho tvora, ne nepodobného vlku, něco většího, než je ten vlk samotný, ale dovnitřky, ačkoliv stojí na čtyřech nohách, může být něco málo do druhého metru. Silná vlčí hlava napojená na široký ramena, vedoucí do tenčího spodku těla, zakončený velkým huňatým ocasem. Projde až k té mrtvole a začne k ní čichat. Několika rychlýma hltama ji roztrhá téměř okamžitě na místě. A velká obrovská tlama se zaboří hluboko do útrop toho nešťastníka. Během 5-6 vteřin vidíš, jak jej roztrhne vejpůl a zbytky těla se roztrhnou a zůstanou ležet a vláčet se po stěnách, kam je ten tvor odhodí. Tvor se potom otočí a pomalým krokem se vydává hluběji na jich do tunelu. Měl si štěstí, asi si nestál zrovna po větru. Tak jako počkám, až zmizí trošku za tím rohem tady, až uvidím jenom zadek. A potom se otočím na kuky. Jak daleko asi furt stojí stejně, že jo? No tak já myslím, že za tu dobu jsme tam zkoušeli zase s těma dveřma něco, no. Tak co jsi zkoušel s dveřma? Co nemě zkusil použít tu minci? Ty vole, to není špatný nápad vůbec. Není tam třeba nějaký otvor na tu mince? Ne, tam není vůbec žádný otvor, nic takovýho. Ale třeba tak to jenom ukázat. Třeba jenom přeložit, no. Dobře. Třeba to chce přidávat jenom poklady, že jo? A ty máš u sebe? Já ji mám u sebe. Dobrá. Tak, vezmeš ji do ruky, připneš ji na ty dveře, ale nic se nestane. Co pokleknout, jestli to je jakoby pokora, víš co? Jestli to je jako pro hodného člověka? Já jsem někdy zvlášť pokornej nebyl, ale můžu to zkusit, no. Runy se znovu rozáří a zase znovu zhasnou. A světlost toho záření se nějak změnila nebo furt stejně? To je furt stejný. Nicméně mezi tím z té dlouhé chodby slyšíte vrčení. Takový zvláštní chraplavý až jakot. Takový... Potom slyšíte několik silných ran, které otřesou okolníma stěnama. A pak je ticho. Tak já seknu na kluk jakože... A zamávám loučí, jakože už to... Jako se jim snažím něco naznačit. Aby na mě jako dávali pozor. Tak hádám, že se cuknu a podívám se na něj, no. No, slyšeli. Máchnu jako, aby šli ke mně, blíž, abych nemusel mluvit moc nahlas. Mm-hmm. A popíšu jim, co jsem tam viděl, že byla tam nějaká nestvůra, co vypadá jako vlk, ale je obří, je prostě mnohem větší. A
tu návnadu to rozcupovalo na sračky. Vzpomenu si, co by to mohlo být podle toho popisu, co říká jako lovec. Buk stepní. Liška. Fakt nasraná liška. Po toho popisu, co ti on řekl, ti nic jako normální tvore nepřipadá. No, tak tam zkusím nahlídnout sám. Mohnu. No, ale místo si prázdná, tam nikdo není v té chodbě. Já mu řeknu, že šlo to dál hloub do tunelu, odkud jsme my přišli. Já myslím, že to zachytilo naši pachovou stopu a teďka potom bátá, že? A myslím, že to sebou švihlo na zem potom jodu. No, ale jestli říkal, že to bylo takhle velký, a jako ukážu do půlky v hrudi tomu Reagera, tak nevím, jestli to bylo dostatečně silný. Mohlo to aspoň oslabit. Jdeme se tam podívat? Snad jo. Tak já se tak jako protáhnu kolem Jonase. No, tak já asi předám louč Gorgovi a připravím si kuši. No, já už mám jednu louč a sekeru. Tak jo, a vlastně Rhaegar má další. Tak já tady tu poslední asi nechám s Raskou, no, jestli tady zůstane. Že on nemá žádnou. No, tak já mu ji nechám. Já jsem si vzal nebo louč, ne? Já jsem si od někoho bral, že já jsem původně neměl, takže máme mít tři. No louč. Tak to byla Rhaegarova, ne? On říkal, že někomu dá louč. No, no, že mu dám k tomu jo. Vaření. Jo, tak já mám tu louč, no. No, tak já ji dám asi Rhaegarovi do toho štítu zase a vezmu si tu koši do ruky. Mhm. Okay, tak já pomalu vycházím. Já mám tu tvoji. Tak já pomalu vycházím připravený s tím štítem a palcátem, který pevně svírám. Jak kdyby na nich závisel můj život, což asi závisí teďka. A pomalým krokem vykračuju tam, kam jsem viděl zacházet toho netvora. Máte světlo normálně, jo? Luč a to. Okej. Okay. Jdete po slepu. Hádám teda, se ptám, jo? Jdete jo, máme luč, no. Tak, když vstoupíš do těchto míst, sem se můžeš postavit. Aby si zbytečně nečekal. Tak prvou vidíte toho tvora ležet. Ojš, on teď potočil trošku. Jehej, ty parchant, on se nechce chytit. Ne parchant, to bylo, proč si to nechce? Už. Já jste milej. Rozhodně ale není mrtvý. Už z dálky vidíte, jak se obrovský hrudník nafukuje a zase zpátky pokládá. Takže i když ho ten Nate asi nezabil, je možný, že ho to nějakým způsobem složilo. Tak hádám, že se nervózně se spocenou prdelí otočím na Kušiho, na Jonase. A jakože naznačím, co dál, co teď. Pokrčím jakoby ramenama a nakloním hlavu, nebo já nevím, jak to mám jinak popsat. No tak já ukážu na vlka. Zabíte. Povytáhnu jenom ten krátký meč a ukážu jako podříznutí hrdla. Fuf. Já bych ho pochočil. Já bych mu narval palce do zadku, ale to by se mu asi nelíbilo. Komu, Jonasovi? Ne, to... Zkusím mu změřit. Proč to děláš, oj! Už tam odložím ty věci, jenom si vytáhnu rukáv a strčím mu prostě ruku do zadku. Změřím teplotu a zkontrolu stolici. A v útrobách jeho análu nacházíš 60 zlatých. Vytáhneš ten obouruční meč, víš co? Kvapičma. Ne, dobře, tak co teda? Ten magický mluvící obouruční meč. O, děkuji ti, chlábrý hrdinu. Zachránil jsem mě z pekla. Tak já nevím. Ty máš teda jako meč, že ho jdeš podříznout. Mm. Tak já jdu asi jako před Jonasem. A snažím se jít asi potichu, že jo? Protože předpokládám, že se budeme blížit k tomu. Mm-hmm. Asi se přiblížíme o kousek. Jo. Máš strach dusty? Jo. Dej to vidět. Jakoby stojím před Jonasem tím štítem, že? Co vidíte, tak já mám k tomu jenom co víc říct. Opravdu leží na boku a prostě jenom dýchá. Skoč po něm a píchni mu ten meč do břicha. Tam šeptám, aby... Prostě Olí, ty tam pořád testuješ ty dveře ještě. Jo, dobře. Ale na něma přemýšlím. Jo, v pohodě, přemýšlím. A my si tam někam vrátíme a dveře nikdy. Ale nebyl vám, když si odskočím na záchodku, co vydržíte chvilinku. Jo. Jo. My to tady si chvilinka pauze a děcka, sejdeme se za chvíli. Nechme čůrat. No, nechceš ho obejít, takže bys...
Tak jsme zpátky, tak povídejte, co jste vymysleli. No, mě akorát napadlo, že teda se proplížím k tomu tvorovi dřív a propíchnu ho v místě, kde by měl mít hrudník čili, že srdce, no. Dobře, takže ho chci zabít za každou cenu. Já se připravím k tomu, že jak k němu půjde, tak se postavím tak blízko, abych se nedotýkal toho ty věci, ale dost na to, abych ho mohl když tak stáhnout za sebe. Zkus mu vytáhnout pár chlupů. Hele, počkejte chvilku. Dávám si sekiru k pasu a šmatlám v ty turni, jak mám, a vytahuju si opět známou láhev s olejem. Ten s tím olejem tam chodí vole jak svát se svátostí. Dobrá. Počkej. Takže jdu... Já tam nemůžu s tou figurkou, takže... Já to chápu, takže jdeš prostě k němu a podřízneš ho, nebo... Do toho srdce, tam si říkal. Mířím na to srdce, no, úplně na tu tlamu nechci. Dobrá. No, v moment, kdy to uděláš vyřazenému soupeři, tam to popiš. No, jako úspěch, nebo? No jasně. To co jsi čekal, že vyskočí, zakousne tě. No, tak jako u tebe člověk nikdy neví. Jsi stále banda puritánů. No tak já asi potichu naštepu a jako mi potom, když dojdu už do nějakého místa, kde jsem schopný natáhnout ten krátký meč. Tak jako polknu, ještě se podívám. Jo. Tak se ještě jako polknu, podívám na Rhaegara s tím Korgem a vyskačím se. No, vytáhnu ten krátký meč a v místě, kde tuším, že by mohl mít ten tvar srdce, tak tam zabodnu ten meč sílou. Je to, dá se říct, bezbolestná smrt pro něj, přestane dýchat. A zůstane ležet tak, jak ležel. Udělám rychlý kroky. Ne, dámy a pánové, takhle se dá, takhle vidíte, jak se dá zbavit bose z mapy, aniž byste s tím museli bojovat. Protlačím se přes oba dva k němu. A to vám nakládá toho vlka do zadku. Ne. A... Jak takový disrespekt na soupeře, vole. Jonasi, puš mi ten meč. Co, ne, proč? Půjč, rychle, orgány, dřív než bude otrávený celý. Já mu podám ten tesák. Ten beru tesák lepší, a podnu mu to do břicha a udělám dlouhou podélnou čáru. Od hrudi dolů, jakoby po pipíka. Dobře, na zem se vyplaví... Až po pipíka? Na zem se vyplaví hromada smradlavých vnitřností, no. Ještě, že jsem nešel snímat, ty vole. Jak se vrátí všichni tři úplně od tý krbe zachcaný. Zabili jsme ho! Bránil se? Ne, ale zabili jsme ho! Vzhledem k tomu, že ho teďko před chvilkou otrávil, tak se zakryl okamžitě ústa. Jen k tomu, jak smrdí, tak si odkašlu a ten tesák si můžeš nechat. Zahlíd sem, jak si Jona zakrývá ústa, já. Neboj, ty mý jedy jsou jenom na požití. Pokud to nebudeš volizovat, tak by se ti nic mělo stát. Ale ne, ty se u toho strašně potíš. A prostě beru tam... Já nevím... Já nevím, co si chceš říct, děj teda jako... Nevím co, já mám znalost toho lidského těla a určitě člověk a zvířata budou mít stejný orgány občas nějaký, že jo? Třeba tu žluč a takhle. Tak mu chci vzít prostě žluč a já nevím, slinivku. Do čeho? Nebo jako orgány chci vzít, jo? Orgány. A do čeho je chceš dát? No, zatím se nechám u sebe. Takhle obotáš kolem krku jak šálu na zimu, ty vole. Ne, a dám to pryč, protože přece jenom. Jakoby od toho žaludku, jak se otrávil, tak se mu to dostává pomalinku do těla. Tak já mu chci ty orgány vzít, než jako budou pryč, jakoby... No, vzhledem toho, že už ho rozříz, tak se chci zeptat, jak moc poněčil tu kůži. No, dost. A to je jenom to břicho přesně. Stejně když máš tu kůži, tak se to rozřezává na břichu. A víš do prdele něco o tom, jak se stahuje kůže? Ze zvířat ne, ale umím dělat lidský trofé. Bylo tam vidět toho kůrka, já tebe ukážu tím zvířeným prstíčkem, ale lidský trofé vím. Jo, jasně, já jsem zapomněl, že nemá čtyři nohy, že má vlastně dvě nohy, dvě ruce. Ale ty vole. Ne, já prostě jsem tam rozříz prostě podélnej ten, že jo, uprostřed břicha. Tak se na tohle házej, protože to je lovecká schopnost. Bez toho, bez... Dobrá, já nevidím. Já nevím přesně na co to je lov, ale to je získávání trofejí, ne? Zpracování kořisti duše. Jo, takže jsem tam rozříz prostě úplně. Kolik hodil ty? 5. Aha. No já ti říct, že neúspěch. Můžeš to přijmout, anebo se vyčerpat.
Neúspěch bude, že skurvíš celou tu kůži a pravděpodobně rozsekáš i ty orgány jednotlivý. Nechám ti jeden z nich zachránit. Ten Jonas, vole, jak super stáhne tu tvář, jenom, že to je kokot. Ještě to neudělal, on se může teďko vyčerpat. Je to na co? Na duši, co? Na duši, no. A ještě si musíš zvýšit potom ohrožení, nezapomeň na to, když to budeš. Duše. Mohl bych. Když se vyčerpám, tak se stane co? Zachráním toho? Bude to úplný úspěch, to znamená, že se ti povede zachránit ty orgány. Ale tu kůži pravděpodobně stejně poděláš, že nehodnotíš jí. Ne, že by nebyla už možný se sebrat, jenom si ji pravděpodobně dokáže sebrat, ale už nebude mít takovou cenu, že? Tak ono, jestli je kůže takhle velká, tak to bude mít i tak velkou cenu. Jo, vyčerpám se. Mám tam za dva. Tak nám to popíš a ještě ohrožení nezapomeň. Jo. Nevidím. Jo. Jak tam rychle přibíhám a beru ten tesák a zabodnu ho do toho břicha a jak se tam na mě všechno vyvalí, tak mám takový pocit, že jak jsem tam píchnul a jak to tam cáklo, takže se mi něco jakoby dostalo na obličej. Zavřel jsem pusu a říkal, no tak teďka jsem se možná přivotrávil, ale ne, dobrý, nemám to v puse. Ty jsi debil. Dobrý, tak řežu a prostě jak jsem uhnul tou hlavou, tak jsem udělal řez s tím testákem prostě. Je to tam pižla tím nože, tím dešem. Křivě nahoru. Tady on asi doprobala. Takže to není rovný řez, ale totálně jsem ho rozřízl skoro jakoby do, ke stehnu. Nahoru. Já tam těma rukama na tom ksichtě všeli, jak ty bylo úplně krotně na obličej. Mě to nebo koukal. A už do těch hrtů, je úplně krev to. Na mě všechno vjede. Tak rychle podle svých zkušeností s lidskými orgány, tak hledám podobnost se slinivkou a třeba se žlučí. A honem tam matlám v tom ruce, tesák tam prostě pouštím jako na tu hromadu orgánu a beru ty dva orgány a jakoby přitisknu se je jakoby k sobě, ale ne úplně, že bych se s tím mazlil. A malinku spokojenej prostě odcházím dál po tam půjď. Vrať ten meč, pes zajebanej po to. Já už ho nechci, vole. No tak, já si tam přistoupím a prohlídnu si tu spoušť, co tady vymyslel. Jsem ty slzy, vole, úplně, že? Tam no ale, tak už je dost znehodnocena. A tak dostaneš za to tak polovinu tý ceny původní, no. Když no, šikul. Tak zkusem ale zpracovat koře, získat zuby, drápy a tu kůži. Hlavu nech celou. Tvůj preparuj, jako trofej hlavu celou. Tak, no, tak jasně, to nosí u boku. No, ale nechceš si dát třeba do láku mezi utopence ještě. Udělej si z ní helmu. To ne, ale vem si takhle velká hlava velká, když bude zachovala a vypreparovaná, tak to bude mít kureskou cenu. A můžeš říct, že to byl mluvící. Jako každopádně si to velká veští odsud odnést, kromě tý ušně samotný, tak počítej s těžkým naložením, jo. Protože to jako samozřejmě ten vlk váží dobrých 200 kilo, takže... No jasně, mě jde fakt jako o tu kožešinu, o drápy, o zuby. Dobrá, tak házej, to je na tobě. To... Ale no, počkej, tak... řekněme, že ty jsi přece jen ten lovec, já myslím, že nemusíš to házet, to bys byl úplně lenta. Já se stejně musím to sundat tu duši, protože já mám tu jizvu. Jo. No počkej, nemusíš, když si nebudeš házet, nemusíš ji sundovat. No tak ne, já bych správně na získání těch trofejí měl házet normálně na dovednost loveckou. Aha. Přičítat i k tomu ne, level ne, za toho lovce, že jo? Ne, nemusíš, když já ti řeknu, že nemusíš. Tam jde jenom říct, že je úspěch a hotovo. Jo, prostě když řeknu, že jsi měl úspěch, tak jsi měl prostě úspěch. On zase si ušel teďko dost času, že jo? Jako tak, že není potřeba si nějak... Dobře, no, tak pokud říká, že nemusím, tak OK. Takže můžu odstranit toho vlka. Ano. Já když tak nevstává. A zůstane ležet. A jenom jsem mrtvej. It's gone. Mezi tím, co oni se tam hrajou s tou mrtvolou, tak já se jdu kouknout, co zbylo toho vojáka. Co se od něj můžu napsat? Můžu si napsat ušení lesního běsa. A máš střední naložení už, jo? Protože to samo o sobě je dost těžký. Co jsi z nich chtěl vzít zuby?
Chtěl jsem zuby a drápy, jestli jsou schopný nějaký dostat. Můžeš si napsat, chceš ty drápy všechny, nebo si budeš jen část, nebo... Dohromady jich má 9, jo? Ne, hovno, kecám, 12. 12, tak já nevím, třeba 4. Dobře. No, zubu je tam dohromada, tak to si taky napiš, jak chceš. Tak po 4. Dobrá. Tak. Ari, já jenom dojdu k té mrtvole tohohle vojáka, jak byl rozkousaný, jak jsme ho našli. To už tam prohrává Reagar, no. No, ale víš co, určitě tam má nějaký zbytky v oblečení, do kterého by se dali do látek zabalit ty orgány. Ty vole, vy jste parta, ty píče. No, já ti když tak můžu dát 3 klíčky. Ty vole, co seš za nekrofága, vole. Ty vole, já myslím, že máme tady partu hrdinu, s tím to vypadá, že to je parta řezníků, ty vole. Myslel, že já tady mám ten nekrofága. Já když jenom vidím, jak tam jde Gorgo s těma sračkama z toho vlka, úplně rozkuchanejma, tak po něm hodím jenom tu svoji přikrývku, co sebou tahám, řeknu, že zabal to do něčeho. A neběhej s tím tady, vypadáš hrozně. Budeš to mi odskrle. Nech si to i s tím tesákem, jenom s tím tady neběhej. Ten tesák máš tam, tak se zapaluju do té jeho přikrývky. Může se normálně přesunout k Paulíkovi. Jo, určitě. Tak dělám si to takový raneček, no. Já si smazal tesáky přikrývku, je to tvoje tečka. Tesák jsem nechal v těch... Z toho mrtvýho už jste najdeš, Reagere. Mě zajímá, jak moc je jako rosto. Na kusy. Úplně jako na sračku rozdrbal. Dost, no. Tak se jdu podívat ještě k té vodě. Dobře. Nic se tam nezměnilo, to je pořád stejná ta hladina. Není ani zakalená ta voda. Ne. Jenom k tomu jezí jako, jak jsem tam do něj koukal, jak je hluboký. Asi 5-6 metrů. Bylo to zvíře mokrý? To bylo, no. Když k tobě přišlo, no. Když tě vidělo, tak úplně zvlhnul. Co teda, Pavlíku, co jsi vymyslel? A mě napadlo, že bych mohl zkusit to kouzlo trošku upravit, že bych tuhle připsal čárku, tu slovíčko, to bych zase nějaký umazal. Zkus to ještě vyslovit normálně, když se tam stoupneš. Adon, Edlen, Edeohi, Amen. To bylo dobrý. Nic se nestane, ale. Na co chceš přepsat, nebo co chceš přepsat? No, aby to pustilo dovnitř vítele toho, kdo to napsal. Takhle. Takže jakoby přepis těch run, jo? No. Tak to bude náročný, ale to už bude náročnost jedna. Přece jenom vybavit si ty runy a tohle to všechno ti dá docela velkou práci. Kod toho složit runový písmo. Ale aby tam nebyl nějaký potvorák a my za tebou nemohli ti pomoct, jo? Kde je to spíš ne na to, kdo to napsal, ale spíš na živý bytosti, co tam jsou. Nebo prostě na lidi, nebo prostě takhle, na bytosti. Ale já když to otevřu, chci, aby jsme se tam dostali jenom my. Dobře, tak uděláme takový pokus, jo? To mi teďko napadlo, to se mi líbí. Já ti zruším tu náročnost. Ty se na to budeš jenom házet. Ale vy musíte vymyslet říkanku o dvou větách, ve kterým řeknete, že tam všichni můžete vstoupit. Musíte to rýmovat. No. Co vy na to? Tak něco vymyslete. A ne žádný ťuky, půjste rovněž kluky, jo? Nic takovýho, vole. Že žádný přeřičuníc jedou vzadu. Zkuste to trošku do fantazie. A nebo si můžeš házet tu náročnost, samozřejmě. Počkej, máme tady to. Můžete i na chatu vymyslet tady něco na Twitchi, jestli chcete, třeba něco vymyslíte. Třeba se kluci nechají inspirovat. Ale ťuky, pustrvíš kluky, to jsem si někam napsal, to bude dobrá říkanka někdy. Tak mě zvímá, co vy myslíte, teda, to jsem zvědavý. Ty vole. Ha ha ha.
To je super. Máme čas. Máme čas. Tvoj draj. Pust mě. Pust nás dovnitř, že zalej čaj. Ty vole, rybaly. Po mnoha staletích v tomto temném hrobě pust dovnitř první čtyři, co vejdou k tobě. To, tak se... Dobrý! Pěkný! Hodně dobrý. Moc pěkný. Super, Pavlíku. To se mi moc líbilo. Tak to si ani neházej, to se mi líbilo strašně moc. Dveře zajdou dolů, když s tím skončíš a otevře... Minutku ještě, prosím tě, napiš si to někam, ať to můžu dát pak do deníku. Ze záznamu se to pak můžeš podívat, toho kuši. To budeš mít řečeno. Dveře zajedou dolů a před váma se tak otevře obrovská čtvercová místnost plná zlaťáků. Od kraje až ke kraji. Je tam zlata, že byste to nikdy neunesli. A ještě víc zlata, že byste to v životě nikdy neutratili. Sorry. Prostě peněz hrozně moc. Můžete si to zatím projít. V moment, kdy do mě vstoupíte, však vidíte, že se přece jenom něco stane. Hromada zlatáků se sleje v jednu a před váma se objeví obrovská zlatá socha. A pak tam jsem já vepředu. Stojí před vámi, ale zatím nic nedělá. Já se rozhlednu, jestli tam ještě něco jiného než zlato. Je tam ten panáček? To je to, ten, co stojí před vámi. Jestli chceš, tak já tě dám sem, Tauchy. A to takhle... A to vědě, dobrý. Je to... Kam jste mi dali? Mě zahodili. Já jsem myslím, že mám ještě něco jiného než zlato. Nějaká zbraň, něco zajímavého pro mě. Pro tebe nic zajímavého asi není, ale všimneš si, že celým týhle pokladici velí malinkatá truhlička postavená na kamenném podstavci uprostřed té pokladice. Žel bohu je schovaná za tím golemem. A vypadá ta truhlička, že by se do ní vyšla nějaká zbraň? Ne. Tak nějak jako pokrčím rameny, postavím se ke dveřím a čekám, co budou dělat kluci. Má ten golem takhle nataženou tu ruku? Ne, to ne, to je jenom postavička. To vypadá jako Masaryk. To je blbec. Já padlo třeba to, něco s tou mincí. Dát mu tu minci do ruky, no, ale když tam nemá. Ta truhla, nemá ta truhla u sebe nějaký znak nebo nějakou jakoby... prohlubeň, tam by se to třeba mohlo dát. Toho tam nechci, ten se mi nelíbí. A hádám, že si ho máme představit jenom ze zlato. Jo, tak dobrý, nemusíme. Masaryk byl lepší. A program nám bere představivost! Dosti, máš tam tu zbraň v ty ruce? Jakou zbraň? Jakože on má zbraň, ale tak to je ze zlata, tak je hovnu. Co ty víš? Magický zlato. Bylo by to těžké jak prase. Magický zlato. Všechno je magický. Někdo si usedl do toho magický prd. To budu prodávat ve flakunkách. Magický prdy. Ne, jak tam všude kolem něj byly ty zlatý mince, tak to se prostě sesypalo na jedno místo do toho golema a jakoby se to slilo? Jo, myslím, že tak, no. Takže tam už žádná není. Ne, jsou to pořád, to je strašně moc zlata. A když třeba držím tu minci v ruce, nemá jako... On je složený z těch zlaťáků. Nemá ta mince, co mám v ruce, tendenci jakoby vyskočit mi z ruky jako k němu, nebo? No já vím, co myslíš, ne. Já jenom čekám opřenej u zdi a prohlížím se toho golema, vypadá nějak jako... Vypadá tak, jak ho tam máš jako postavu, nebo jo, jinak? Jo, vypadá jako rytíř držící meč, no. Bez toho štítu na zádech. Obrovská socha držící velikánský dvouruční zlatý meč. Když se na ně dívám, vidím v něm někoho, nějakého hrdinu, kterýho bych znal. Tati. To nebyl. Ne. Nikoho. Musíš ani si nemám házet, jo? Nemusíš. Přemýšlím, jestli bys ho mohl znát, ale asi ne. Tak chvilku na tom jihu jsem... Já to chápu, jako jo, ale...
Tohle je daleko starší než zkazky, který... Jo, jo, v pohodě. Já bych třeba zkoušel procházet ty zbylý hromádky těch mincí toho zlata, jestli tam třeba není ještě něco jiného, kromě toho zlata v tom. Když uděláte pár kroků, tou pokladnicí a mince se několikrát přesypou, vidíte, že se ta socha okamžitě blesku rychle natočí na toho člověka, který vydá ten rámus v těch mincích. Mhm. Tak je promluvit. V tom případě asi udělám krok zpátky jako do toho místa, kde žádný mince nejsou. Mhm. Instinktivně. Můžete nestát koukat na to místo, kde jsi stál posledně. Jonasi, zkus se brát tamhle u nohy. Máš jednu minci, zkus si se brát a hoď ti tamhle do rohu. To asi ne, já ji tam zkusím třeba odkopnout. No, jak bude o tu minci, jenom zavadíš nohu, zase se otočí zpátky na tebe. Se zeptám, je tam jenom zlato? Nic jinýho? Je tady hlavně jenom zlato, no. Kuši, že jo, ty jsi jak kopnul ty mince, tak ty jsi jakoby vzal přes zem, že? Takže jakoby zašustila po zemi. Kdyby si prostě opatrně zvedl, bez zvuku. No, jako já úplně nechci skončit, jako když mě zavolí vole zlatá socha do zdi, jo. Já myslím, že on se neřídí úplně zvukem, že on prostě... Já zkusím takovou blbost, já vytáhnu halíř a prostě ho hodím do té hromádky. Někam. Teď mě zebral nápad. Jo? Jenom zkusím tak. Prostě hodit halíř do hromady toho zlata někam. Kam? Jakmile ten halíř hodíš do vzduchu, vidíš to, že ta socha se blesku rychle pohne k Jonasovi. Nicméně okay. Nejde po něm. Jsem já? No, počkej, proč ke mně? Vyraskovi, promiň. Protože je to na ten moment nejblíž. Ale nesnaží se Raska seknout, i když se rozpřáhne dvouručním mečem. Místo toho rozsekne tu tvůj letící minci ve vzduchu. Ona dopadne na dvě půlky na zem. Není to se zlatá asi. Tak jako já tam můžu zkusit hodit tu mince, jo. Hodil jsi tam šmejt. Ten zlatý dukát, že bych tam hodil. Chceš zahodit zlatý dukát, co má cenu 10 dukátů? Co budu dělat s prachama, prosím tě. Pravda, no. A radši ty vole budu procházet dungy a řešit jejich tajemství, než abych to dal nějakému upocenému praseti. To je pravda, no. Třeba takhle si s Gorgem mluvit neměl. Tak co, mám to zkusit? Zkus to asi. Zkus to, no. Dobře, no. Ale zkus couvat. Rasko, pomalu couvej. Jo, tak asi někde u vchodu počkám, no. Na co ten... Jo. Dobrý, musím se takový, že toho Pavla necháte, ty vole. Já jsem vyřádkovaný, vole, u toho východu. Jsem tam jenom opřený, já to za to nějak nezajímá, tak předpokládám, že ta socha se o mě ani nebude zajímat. Takže tam hodíš tu minci, jo, teda? Zkusím to. Dobře, tak jak vezmeš tu minci mezi dva prsty, aby si ji hodil, tak když se ti v rukou roztřese. Vylekaně se ucukneš a mince dopadne na zem. Socha se nehne, ale stane se něco jiného. Ta mince na zemi se rozevře. A vidíš to, že začne vypařovat zvláštní opar modrý barvy. Který se kolem vás začíná pomalu šířit. Změním svoji pozici, jako jak jsem opřenej, tak ucuknu. Postavím se jakoby na nohy a ten kouř dělá co, krouží kolem nás? Ne, zatím vytváří jakoby dýmovnici na zemi, prostě tvoří kouř, který stoupá. Jak rychle se to tam dostává z ty mince? Docela rychle. Zkuste někdo rychle popadnout ten kompas, kam nám ukazuje teďkom. Raska ho má. Protože se nám bude ukazovat jako je pryč od té místnosti, tak asi víme, co máme dělat. No, tak já se podívám na kompas. Ukazuje směrem k té vodě. To znamená, že ukazuje na severozápad teď. Tenhle moment. Furt nahoru, jo? Nicméně v tom šoku, v kterém stojíte, vidíte, že se kouř začíná formovat a vytvářet tvary. Nezačíná vytvářet tvary jakoby postavy? Mhm. Která by kopírovala třeba toho golema? To ne, ale vytvoří tvar postavy, která má od pasu nahoru lidský tělo, ačkoliv je úplně modrý, a od pasu dolů kouřový cyklon.
Je napojený na tu minci a na hlavě má takový zvláštní pestrej červený turban. Má zložený ruce, podívá se na vás a ukloní se. Dá! To už byla doba, než mě někdo dostal z té zasraný mince. Tak, já na to koukám, že za takový situaci řekl něco takového zrovna z toho zasranej. Zlídne se kolem sebe a protáhne se. Jmenuji se Sally Tartarkiala, ale můžete mi říkat Sally. Pane, jo, nevypadá to, že byste potřebovali pomoc penězma. Takže proč mě vyvoláváte, můj pane? Až teď si uvědomíte, že se celou dobu dívá na Jonase upřeně. No, i tak mi můžeš říkat, ale radši bych zůstal u toho Sallyho. Jak to ses objevil teďkom tady? Přivolal si mě. Prostě si se rozbil, byla mince a spadla na zem. Ne tak úplně přesně. Nahne se k tobě a ukáže na tu minci, z ruky vytvoří jakoby protistěnu, aby ho nikdo neslyšel a zašeptá. Třel si to mezi prstama. Můžeš mi říct, co se tady děje? Stojíme v nějaký pokladnici, kde je fakt moc pěkná sucha. A vy čtyři se tváříte, jak kdybyste viděli mrtvolu. Mimochodem moc hezký vous, ukáže na Gorga. Očividně jste všichni čtyři v šoku. No budeš mít nějaký přání, nebo si mě vyvolal jen tak pro srandu? No, jaký přání můžeš plnit? Až to nejsi úplně všechno, co si vzpomeneš. Jsem přece džin. Tak se jako zakroutím a podívám se. Podívám se na toho, na zařikávače jako nejbližšího, jestli ví, o čem je řeč. Já jsem o něm pravděpodobně nikdy neslyšel. No, i pro Paulu je to dost vzdálená země, ale může si hodit. A já? Ary, jako z pouštní země, jestli náhodou? Hele, to je pravda, ty bys taky mohl. To je možná bys věděl i víc než to, no. A zároveň je zařikávač, ne? Taky, no. Já jsem zařikávač, no. Ale já mám ohrožení 3. Novýho vlka. Tak to můžete zkusit společnými silami, ne? Jste to oba zařikávači. Ano. To by asi šlo. A já bych měl výzvu. Že by se to nepodařilo. Tak... Paul si hodí a já tam s ním budu... Jo, protože my s Paulem jsme se vlastně jako vy už párkrát určitě dali do řeči během toho, co se známe. Za ty hostiny na to. Tak a víme oba dva o sobě, jaký máme cíl. Přeca. Tak jsme si určitě řekli, co kdo do čeho fušuje. Tak tam jenom prostě za zádama Jonase se nahnu a začnu mu tam prostě šeptat nějaký věci, co všechno znám ze své historie, ze své země. Jestli náhodou to něco neřekne. Dobře. Takže společnýma silama může být. Jo, tak mám házet. Určitě. To tam máš. Dobře. 7. A máš 3. Zaříkávač máš 3. Tak. Společně s Gurgem, nebo vesměs Gurgu ti to hlavně řekne, že se jedná o džina přání. Ty sám vidíš, že džinové jsou 3 druhy. Máš dobrý džiny, máš zlý džiny a máš nezávislý džiny. Ty, kteří jsou takhle zavřený, jsou často největší trestanci svojí doby, kteří takhle skončili pod mocným kouzlem a mají za úkol plnit přání. A co bych ještě k tomu řekl, setkat se s tím zlým džinem je většinou už to poslední, co zažiješ. A s tím neutrálním džinem je takřka nemožný se setkat, protože většinou žijou samostatně někde úplně mimo. Takže je to opravdu džin přání. Můžeš nám to popsat. Kolik má přání? To je popis té situace. Když nám popiš, nebo jak třeba jak to klukům vyprávíš, nebo co jim teda aspoň řekneš. Vypadá to, že jsme opravdu našli poklad. Ej, my jsme neměli dát ze ruky. Ding, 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 ding. A vítězem je tenhle týpek. Přesně tak. Tak co, bude nějaký to přání? Dáme si lahvinku, co? Sklenku.
ženskou nebo chlapa, podívá se na toho Barbara. Vážně se na něj podívám. Ale já nikoho nesoudím. Založí si ruce na prso a začne levitovat jen tak ve vzduchu, jako by se položil na nevítelnou postel. Tak se ho zeptám. Sale. Sali. A? Můžeš mi říct, prosím tě, kolik mám přání, nebo kolik máme přání? Ty, můj pane, máš jenom jedno přání. Ale můžeš si přát cokoliv, jen tvoje hrdlo ráčí. Chci být mocnej král. Přání, víc džinů. Kromě samozřejmě toho klasického přání, z toho, že se nemůžeš přát víc přání, protože by si si přál víc přání, pak už bys plnil úplně všechno a pak už by bylo zbytečný být. A co když pak to minci někomu daruje, tak zase má přání ten druhej? Ne, tak přesně. Mince nemůže být nikomu darována. Mince může být jenom ukradena. Je to prokletí a zároveň dar. Takže no. když ji čvrnu svýmu bráchovi, tak mám zase přání já? Laicky řečeno ano. A co se stane, když si budeme něco přát? Pak se to vyplní do všeho, co si budete jenom přát. Ale co bude s tebou? Já si myslím. Mince se objeví kdekoliv jinde na světě. Jinými slovy, máme jedno přání a potom zmizne. I tak se to dá říct. Jste chytrý, můj pane. To je velký rozdíl proti těm, kterým jsem sloužil před vámi. Zkus si přát víc mincí přání. Hezký plán. Jonas je daleko, viď? Já tak zkusím jako posunout trpaslíka. Ej, co děláš? Au. Poklepu mu na rameno. A zeptám se, nebo jakoby šeptem, aby to nebylo moc slyšet. Zeptej se ho, co se stane, když se budeš přát, aby byl svobodný. Jakoby zbavit ho tý kletby toho bejt v minci. Vada tvýho ucha se ozve. To by bylo super. Víš, jak tam propuje ten džin kolem tebe a usměje se na tebe. Šibásky zamrká. Lostivě. Tak nějak jako... Proč jste mě vyvolal, můj pane? Vypadá to, že s penězma opravdu problém nemáte. Ani se ženama, jak na vás koukám. Mrk. Jo, to spíš tam můj kolega, podívám se na Rhaegara. Já myslím... Ten můžu ho nechat zmizet? Ukáže na něj prstem. Tak se na něj šipalsky pousměju. Nebo by to poprvý. Můj starý pán si třeba přál, aby zmizela jeho manželka. Tak já se podívám jako na Rasku, jestli myslí to na to, na co já. No, myslím. Chceme zmrzlinu, třináct kopečků. A to by byla čokoládovou banánu. A Barbaro jenom 12 a bez polevy. Dokážeš vrátit lidem život? Teoreticky asi jo. Nikdy jsem to neskoušel. Ale zkusit se má všechno. Koho budeme dneska vracet? Nějaký opatlýho krále? Ztracenou ženu? Mrtvýho mazlíčka? Tak se jako podívám na toho Rasku a naši matku. No. No, proč to neskusit? Tak mi přineste její tělo. Tak se radě jako podívám na toho Rasku. To bude asi problém. Tak v tom případě asi jo. Samozřejmě, že můžu vrátit duši do těla, ale k tomu potřebuju právě to tělo. Přece ji nevyčaruju jen tak hodně kuť. No, v tom případě si to asi rozmyslíme ještě. No. Přání máte stále, můj pane. Jestli chcete, seberte minci, já se zase vytratím, až budete potřebovat. Můžete mi kdykoliv vyvolat. No, tak na něj kývnu a seberu to ze země, no, tu zemce. Protočí se a než minci se země sebereš, zase se zemce zavře. Zazáří takovým krásným matným světlem. A ty se cítíš jako největší debil, protože jsi chtěl vyhodit do zlaťáku. No. A se tak jako podívám. Jako... Já jako myslel, že když jsme ty hrdinové, tak budeme dělat jakože dobrý skutky. Takže ho osvobodíme, ale je to vaše mince. Pokrčím rameny a jdu pryč. Tak nějak jako na něm převře oči a co ty o mě víš?
čekám venku. No, tak si prohodím v prstech a vrátím ji zpátky do kapsy. Mhm. Nechceš jí tam nechat, teď musíš to rozmyslet. Ne, vám jasný, že když odsud odejdem, takže už skrz ty dveře neprojdem, že jo? Já tam stejně nemám, co bych tam dělal vlastně. A s tou sochou nevím, co tam chcete dělat vy. A mě strašně irituje ta truhla uprostřed. Mhm. Ale mě tam docela... ten týpek se nevím zase. Ale na druhou stranu, jako on tam byl přece jenom Paulí a nechtěl ho seknout, ne? No... On šel potom mě dělat, co jsem tam hodil. To byl šmejt. Hej, Rasko, tam na zemi, jak je ta jedna volná mince? No. Sebery opatrně a hoď tam do rohu. Ale až ji budeš zvedat ze země, tak s ní neudělej žádný hluk. Já do toho nejdu. Napadlo třeba zkusit tu mince vyhodit z té místnosti. No, hlásí se dobrovolník. A ty vole, já úplně nechci jako vědět, co se stane, když člověk jenom podrží tu menci jako deal. Vykračí, protože to byla sekne po tobě, to mě jasný. Tak on ji někde takom držel, ne? Nikdo nezvedl ne. Tu minci ještě. Že ji nikdo ji nezved. Ty jsi jedinej se jich vlastně dotknul, jak jsi tam šel. A pak do ty jedny kopnul. A reaguje třeba nějak jako na tu truhlu? To se někdo sáhl na tu truhlu, nebo? Tak když ty truhle, vykousek od ty sochy. Já myslím, že o truhlá pětě třeba by tě mohl povídat, jak je to úžasný nápad. Ne, já fakt stojí teďko vážně vedle toho piláru s tou truhlou. No. Ty vole, nějak to mi jako do toho fakt nechce, ty jo. Jonasi, vyvolej toho džina, ať se postará o toho golema tady. Není to trošku vypácený přání. To je ono. Co když ty truhle bude to recept na polívku? Tak si necháme uvařit od hostinskýho. To je tak roztomilý. To by byl zajímavý nápad. Zem nechat přijít rychtář, ať si to tady prolíne a vezme si nějakýho zlata. Ty vole, jo no. Normálně mu o tom pokladu na fera říct. A opravdu se tam dovnitř dostane? Když se čaroval jenom pro 4 lidi? No, nedostane, on na něco přijde. Řekl bych, že on to nechá vykopat asi. A nemyslíte, že nás tady bude držet, aby jsme to neotevřeli zase my? To je možný. Tak a nemusíme říkat, opravdě... že víme, co je za těma dveřmama. Můžeme prostě říct, že jsme tam našli průchod a jsou tam nějaký dveře, za který jsme se nedostali. I to je možnost. Prostě mu neříct všechno, ale něco jo, aby věděl, kam má jít. Já s ním stejně mluvit nebudu, takže... Já jsem moc nalezl a vytnul sračky do koberce. Další problém je ale v tom, že já taky nemusím tu minci pronést ven, že jo, jestli nás budou prohledávat. Ano. Já si myslím, že bychom ji měli použít už tady, ale říkám, jak jakoby... Dej si mezi půlky. Jako Rhaegar už odešel, ale takže já už tam... Ale ještě jedna taky tady. Možnost. Ano. Můžeme se odsud dostat jinou cestou. Třeba ta voda. Přes tu vodu? Já přes vodu nejdu. Jo, no. Bychom se mohli zkusit proplavat ven někudy. Ale na druhou stranu bych... by to potom chtěli vidět, kudy jsme se dostali ven. No, to budeme peč z města, že jo? To už nás musí zajímat. A... určitě budeme chtít opustit tohle město. Já jsem se chtěl ještě prohodit pár slov s tím Moldeharem. A... můžeme aspoň z toho schovat někde tu minci pak venku, že jo? No, anebo to kouzlo, to přání nějak šikovně formulovat, aby jsme dostali nějaký tohleto zlato, ale jenom to, který se nemění jako do tady toho golema.
to bezpečný zlato, na nějaký místo. Třeba zakopaný někde u ty hospody, že jo, tam u chlívku nebo někde. A co by se s tímhle vším dělal? A ne všechno, jenom něco. Tak si něco od nás. Žádná to teďka nešáhnu. Právě proto je to bezpečný zlato jenom. To víš? Tomu kolohnátovi jsem vyplácal půlku svých surovin. Nevím, jako mě by zajímalo, v té místnosti jsou jenom mince. Jo, už se na to ptal dosti. A když se třeba sehnu, podívám se na ty mince, mají třeba některý jiný ražení, jiný vzor? Ne. Na všech je vyražena nějaký obličej a z druhé strany je tam Griffin. To je Cezar. Je to stejný obličej no. Jako sucha? Ne, to ne. No já nevím co s tím, já na to asi seru. No, tak co chlapci? Rasko, jak jsi tam napsal to zaříkadlo? Myslíš, že když ho pak napíšeš ještě jednou, takže se sem dostaneme znova? Ale nevím. Možný to je, možný to není. Jako přece jenom. Tady toho zlata je docela dost, ale nechce se mě riskovat. Přece jenom sebe mám radši než ty rozdat. Se to hejbe. Ještě ne. No chlapci, tak jedem, budem končit za chvilinku. Chcete si to nechat do příště promyslet? Já myslím, že do příště se nic dalšího nevymyslím. To je, já nevím, tady to mi přijde jako úplně bezvýchodný. Všichni tady jste zasekli vesměs na tom, že přemýšlíte, že to tady necháte, tak se domluvte a jděte. Vešlete na to. Necháme tady Rhaegara. Jo, já už čekám venku, já už chci jít pryč, mě už to tam nebaví. Prostě nějaký zlatý kamení, to mě nezajímá. Tam rybaří na jezírku. K vodě nejdu. K vodě nejdu. Žádný potápění nebude, vole. Jako, víš co, já bych to jako zkusil, ale rozhodně ne za toho rizika, že mě rozsekne zlatá socha vejpůl, vole, na to seru. Hele, když mě budeš držet pěsti, aby jsem si během pár dní udělal level alchemisty, tak ti tam můžu udělat ten lektvar, co ti nechá do rustici. Nechá do rustici udělá. Taky můžem zkusit úplně stejnou taktiku, co jsme dělali u té truhličky a prostě třeba stát v tom východu a zkusit třeba přilasovat tu truhlu nebo něco, ale jinak mě nic nenapadá nic. Přesekla minci, myslíš, že nepřesekne pro vás? No to je další věc, no jako samozřejmě když to zahodím, tak může se to stát, ale nikdo neříkal nic o tom, když to tam třeba okolo toho obvážu, víš, udělám tam oko nebo něco. Jak je ta socha velká, vejde se do těch dveří? Se přikrčí, tak jo. Mě nic seru na to, do vána. No. Nevím, co s tím tady. Vedu velký boj v sobě. Chci si vzít nějaký zlato, ale nechci, aby se mi něco stalo. Tak se tam točím na místě. Pápa, zase za 1000 let. Počkat, já nechci být poslední. Tak. Jakmile i Raska vyleze ven, vidíte, že dveře zase znovu zavřou a runový písmo na nich úplně zmizí, až se vytratí. Je z nich jenom ta rovná plošina. Jakoby tě dokonale zapadla do té stěny samotný. Tak, my budeme končit, kluci. A kam řekněte, kudy se vracíte? Jdete přes sklepení nebo ještě něco vymyslíte? Přes sklepení nás. Já bych se šel podívat k té vodě. Víš. A, to... třeba hodit tu louč někam dozadu, aby jsme viděli. Tam vlastně nic není, že? Nějaký skála, Honziku. A jo. No to. Já se teďka nechci máchat, opravdu.
No, tak co už teda? Dokážeme odhadnout pozici toho jezírka, kde je. Jakoby ven na volný prostranství. Někde za barákem prostě, no. To bude vypadat i za palisádou možná. Ale pak zase vlastně... Počkej, já to ukážu někam na mapu, myslím si, že by to vycházelo někde tady. To je přesně, jsi to trefil. Tak to pak můžeme prozkoumat venku, jestli tam náhodou bude nějaká tůnka nebo něco. A nebo taky může být, že ta zatopená chodba, nebo co to je, tak může být i několik desítek metrů, že jo? No když tím prochází světlo, tak to asi zase tak daleko nebude, ne? Magický světlo. Ne, normální světlo, není. Není, jo? Zase tvoje magické věci. Ale je tady zeď, jo, která je. Já se bych se vrátil normálně, ještě předtím, než půjdem ven, já se schovám tu minci někam, asi půjky. Do boty. Do boty. Dobře. Nechceš si ji schovat semhle k těm orgánům? Moc tipný. To by nechtěli prohledávat, podle mě. Ale toho Jilka tam nechci. Hele, neměli bysme potáhnout ty mrtvoly? Jaký? Ty to myslíš ty zbytky? Ty rozežraný, no. To si pak uklidějí oni. Zrovna dvakrát nám nepomohli, já jim odmítám tady uklízet sklep. Já mám blbý pocit, že oni nás pro ně stejně pošlou. Tak, když zaklepete na dveře od sklepení, chvilku to trvá, a na druhé straně se ozve zazívnutí. Potom slyšíte, jak zarachotí zámek a dveře se otevřou a díváte se do tváře strážního Robina. Vypadá to, že naši hrdinové se vracejí. Tak co, jak jste pochodili? Vykouknu trošku víc do toho světla a jak jsem celý od krve, tak... No, nechci o tom mluvit. A jenom projdu kolem něj, se protáhnu a řeknu, všichni jsou mrtví. Založí tu ruku na trámu těch dveří a nenechá tě projít, říká mi. Ne tak rychle. Jak je to schodiště široký? Vejdu se vedle Reagara? Ne, je po jednu. Škoda, já bych po tou ruku... Po jednu jste šli i dolů. Jo, já bych po tou ruku prošel. Tak rychle to samozřejmě nepůjde. Podívá se kolem sebe a vidíte, že přijdou další žoldáci. Nejdřív vás musíme prohledat. Určitě byste byli neradi, kdybyste pronesli ven něco, co patří našemu rychtáři. Jo, já tuším nic nemám, takže já normálně k němu já se ohlídnu asi na kluky, jak se tváří. Zvednu ruce, jakoby, tak můžete, ale moc se nezašpiňte. Tak jo. Pustí se do prohledávání. No asi normálně, já byl, protože já už to fakt mám. Jo, já se to asi neukazuje, protože nejsem GMko, teď už se to můžu vlastně zapnout, ale... Jenom jak hrábnu do toho bugu a tam to goblinovo ucho smradlavý. Protože ale... Souvenýr. Dobře. Postupně vás všechny prohledají, ošacujou, prohlídnou si i vaše věci. Tenhle ten tesák. Patřil Tomášovi. Kde je? Jak jsem říkal, všichni jsou mrtví. Počkej, kdo má tesák? Ty. Já ho nechával v těch sračkách. Tak v tom případě ten tesák nemáme nikdo. No já ne. Jsem řekl, že to tam rozříznu, zahazuju a beru ty dva orgány rychle. Tak to jsem neslyšel, že ho tam zanecháváš. Ne, říkal jsem to dvakrát, že Dosty mi ho furt vnucovala, že si to škrtá a furt mi ho dává. Já jsem řekl, že tam leží, ať si ho vezme. Tak v tom případě já jsem si ho nebral, já ho už nemám. No dobrá, tak to zahrajeme jinak. Tomáše jste nenašli. Našli jsme dva. Co z něj zbylo? Takový možná. Trošku rozežraný. Jděte se tam podívat sami, je tam trošku větší vlk. A červík. To určitě půjdeme. Postarali jste se o to, co tam dole bylo? Jo. Tak obří... já jenom ukážu ten zub. Obří vlk a ještě větší červ. A ten vlk je ještě teplej. Ale bez kůže a bez zubů a bez drápů. A bez orgánů. Koukám, že jste se tady dole docela dobře napakovali. Myslím, že rychtář bude moc zvědavý na to, co mu chcete říct. Vy dva běžte dolů a prohledejte, co tam ještě zůstalo.
Chci mít jistotu, že tam opravdu už nic nezůstalo. A projděte to pořádně. Všechno. Vy půjdete se mnou. To snad chápete, ne? Kam? No samozřejmě, že k rychtáři. Čeká na to celý den. Gorgo, můžu tě utřít do koberce? Ne. To samozřejmě neříkám nahlas. Tak si podle ten si prohlídnu toho Gorga úplně od sraček, od orgánů a všeho úplně. Pak to podle mě, země to bude padat, ne? To, a hrozně tak jako s hřejivým pocitem se usměju, že půjdem zas na ten koberec. Dobře, takže s tím souhlasíte všichni? Jo, tak já si říkám. Jdeme s Duffem. No, s Duffem. Co jinýho, že máme dělat? Když řekneme, že nepůjdem, tak co? Zavolá další stráže na nás. Jo no, a půjdem. Můžete se probojovat ven? Kolik tam je? A nechat teď je sám? Ty dva se protáhli kolem vás, jakmile jste vylezli všichni nahoru. On spadnul po schodu. To si myslím, že se asi nevyplatí vyvolávat taky rozbroje. A podle mě jich tam bude v ty budově o hodně víc ještě. Jo no. Dobře, no každopádně jakmile vylezete nahoru a nasledujete Roba zase po cestě skrz klášter. Tak přemýšlíte o tom, co vás čeká v dnech příštích. To samozřejmě čeká i vás ostatní na streamu. Včetně nás, kteří hrajeme. Takže já vám moc děkuju za hru, kluci. Děkuji vám i na streamu. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud se vám to líbilo, zapomeňte nás sledovat dále na YouTube. A taky na Twitchi, pokud budete mít chuť na náš livestream. Mějte se krásně, loučí se Ari a jeho parta. Ahoj! Čau. Ahoj!